Dámy a pánové, kolegyně a kolegové, vítám vás na dnešní konferenci s možná trošku provokativním názvem Škola All Inclusive, novela školského zákona, první krok pro změnu. Je to konference, kterou pořádá Pedagogická fakulta Palackého univerzity v Olomouci a společnost Člověk v tísni. Dovolte mi, abych o úvodní slovo požádal děkana Pedagogické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci, pana Čestmíra Serafína. Vaše spektabilis, máte slovo. Děkuji za úvodní slovo. Pokusím se svými nesouvislými větami vás přivítat v kontextu Pedagogické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci na této konferenci. Chtěl bych hned v úvodu poděkovat za obrovské nasazení, které v rámci tohoto projektu dal do toho pan docent Michalík, kterému patří moje poděkování, protože si myslím, že v rámci oblasti inkluze a vůbec v legislativě a v České republice patří za tu osobnost, která je schopna a ochotna tyhle ty oblasti protlačit a dávat dál. Pedagogická fakulta Univerzity Palackého vždy svým způsobem dbala na oblast speciální pedagogiky. Určitě mnoho zde přítomných je nějakým způsobem s pedagogickou fakultou svázáno, minimálně třeba tím, že jsou absolventy naší fakulty v oblasti speciální pedagogiky. Fakulta se speciální pedagogice věnuje desítky let. Za tu dobu vybudovala jedinečné pracoviště v rámci České republiky, které se orientuje na speciální pedagogiku a zejména ale také na přípravu učitelů v této oblasti, která je velmi dobře realizována v rámci nejenom jednooborových speciálních pedagogů, ale zejména také v kontextu přípravy budoucích učitelů jednotlivých oborů v kombinaci se speciální pedagogikou, což kvituji jako velký posun směrem k tomu, že speciální pedagogové se dostávají do škol a mohou působit se svými žáky a mohou napomáhat i otázce inkluze v našem školství. Druhá otázka je samozřejmě otázka legislativní, která je vždycky svázána s určitým procesem a s určitými možnostmi na úrovni státu a úrovni vlády, parlamentu. Ne vždycky tyto otázky se podaří dostatečně reflektovat, ale vzhledem k tomuto projektu a vzhledem k osobnosti pana docenta Michalíka, myslím si, že se podařilo v letošním roce udělat obrovský kus práce právě pro oblast inkluze. Tento projekt, který byl opravdu velmi náročný, nejenom pro řešitele, ale i pro všechny účastníky, kteří se na tomto projektu nějakým způsobem podíleli a kterým patří mé poděkování, byl samozřejmě také realizován z podpory Evropské unie, takže i bychom mohli říci, že můžeme poděkovat Evropské unii za to, že vůbec takovéto projekty můžeme vymýšlet a můžeme je realizovat. Je tady samozřejmě i podpora českého státu, bez kterého by tato záležitost také nemohla být realizována. Takže dnešní konference, která je v podstatě vyvrcholením všech těchto aktivit a oblastí, které v dané chvíli pokládáme za vyvrcholení, ale které samozřejmě budou v dalších letech pokračovat dál, budou se hledat další možnosti, jak tyto přístupy zkvalitnit a rozšířit. Takže vám přeji, aby toto vaše jednání bylo dneska veskrze úspěšné a aby pohoda, která je dána i nádherným počasím, vydržela po celý dnešní den. Děkuji za pozornost.
Já děkuji vám, vážený pane děkane, a možná jsem opomněl v úvodu říci, že je to tedy závěrečná konference projektu, který se jmenuje Systémová podpora inkluzivního vzdělávání v České republice. Takže je to vlastně takový finální výstup a já věřím společně s organizátory, že tady zazní zvláště v té panelové diskusi, která nás pak bude čekat po 10. hodině, řada zajímavých názorů. Pokud vy máte nějaký, tak si ho prosím připravte a myslím, že i účastníci panelu ho rádi uslyší. Teď určitě rádi uslyšíte ředitele společnosti, která je spolupořadatelem dnešní konference, tedy společnosti Člověk v tísni Šimona Pánka. Pane řediteli, milý Šimone, prosím. Dobrý den, děkuji za slovo. Dámy a pánové, já jsem moc rád, že tady mohu být, protože Člověk v tísni je celkem znám tím, že přes 20 let pracuje ve světě a málo znám tím, že pracuje doma a přitom doma pracuje víc a víc. Je to možná proto, že si uvědomujeme jednak více zodpovědnost také za situaci v různých sektorech a oborech doma, jednak tím, že jsme pochopili, že vlastně ta cesta k tomu, aby se tady žilo dobře většině lidí a aby společnost nějak fungovala, abychom se nepotáceli v tom, že nevíme, co se svobodou a s tím složitým životem v demokracii, že nám to postupně víc došlo. Takže není to tak, že bychom opouštěli práci ve světě, v krizích, v rozvojových zemích, ale roste práce doma. U tohoto tématu myslím, že jsme ve velmi zajímavé situaci. Když se podíváte na naše školství, které bylo dlouhou dobu relativně velmi neinkluzivní, to znamená, tím nechci říct, že by se nestaralo o žáky, děti, studenty s jinými potřebami, ale staralo se o ně jaksi odděleně převážně. Ostatně, když se podívám, jaká je situace třeba na Balkáně, kde v inkluzivním školství také pracujeme a přenášíme tam zkušenosti z České republiky, ten Balkán je ještě 10 let za námi, 15, tak vidím úplně podobné přístupy, to znamená péči, ale péči oddělenou, podporu, ale oddělenou, jako by to nešlo dohromady. Těch důvodů je řada. Určitě to byl komunismus, který se snažil ty složité věci někam schovat, vytvořit zvláštní instituce, pokud možno, aby nebyly moc na očích, dělit a nikoli spojovat často. Určitě to byla i 90. léta, kde s příchodem svobody a jakéhosi vypjatého liberalismu, řekl bych až skoro debilního liberalismu, tak jsme zapomněli na to, že svoboda a život v moderní svobodné společnosti, nebo zapomněli, my jsme to ani nevěděli, dokonce jsme ani nevěděli, jak se to dozvědět, tím, že jsme neměli možnost poznat západní Evropu hlouběji, někdo ano na krátkém zájezdu, někdo vůbec, tak jsme nevěděli, že ta kvalitní západoevropská společnost neznamená jenom svobodu a tečka, ale znamená vládu práva, velice složité předivo morálky a kultury spojené s morálkou, spoustu regulací, přerozdělování, spoustu vyrovnávacích a podpůrných opatření, tak aby ta svoboda nebyla jenom pro lidi ze střední a vyšší třídy, jenom pro úspěšné, jenom pro lidi, kteří mají skvělou podporu v rodině a dobrý start, ale aby byla pokud možno pro všechny. A k tomu jsme se dopracovali až nějakým časem. Já sám za sebe tady vlastně vidím jedno ze svých možná největších intelektuálních selhání v životě, že jsem si myslel, že svoboda bude stačit a že se to všechno nějak dobře vyřeší a že teď lidé, kteří budou v politice, v biznisu, v exekutivě, tak budou v zásadě rozhodovat dobře. Ne dobře pro sebe a pro své kamarády a rodiny, ale dobře pro společnost, dobře pro společný život. A to byla představa naivní, protože ti, kteří byli slušní, tak rozhodovali slušně a ti, kteří byli neslušní, tak pokračovali ve své neslušnosti. I přesto, že se změnily podmínky a začali jsme žít ve svobodné společnosti. Dnes, když se na školství podíváme a na to, že je potřeba posílit ty inkluzivní nástroje, tak já si myslím, že je zjevné, že kromě důvodů
lidských, to znamená nesegregovat, nerozdělovat, ale spíše spojovat, tak je tam celá řada důvodů i racionálnějších, to znamená zvyšuje to kohezi ve společnosti, zlepšuje to šanci těch lidí, kteří nemají tak dobrý start jako třeba naše děti, kterým se intenzivně věnujeme, z nějakého důvodu pochází ze špatného prostředí, z rozbité rodiny, z rodiny s nízkým vzděláním, z rodiny, kde je nějaká patologie, nebo třeba z rodiny romské, která ještě žije ve vyloučené lokalitě, tak ti všichni potřebují nějakou podporu a tu podporu jim v zásadě může nabídnout jenom škola, nebo skoro jenom škola, pokud se tam nenajde zázračně třeba dobrý skautský oddíl nebo něco takového. A ta podpora se nakonec promítne i do jejich šancí v životě, šancí pracovních, kariérních, do šancí zapojit se do toho většinového života a nezůstat někde na straně, nebýt součástí marginalizovaných skupin lidí, kteří na jedné straně méně dostávají z toho rozvoje tady a na druhé straně také méně plní, což pak ve smyslu toho, že pracují, odvádějí daně a tak dále, což pak samozřejmě zvyšuje o něco víc napětí ve společnosti. Takže jsou to důvody i velmi racionální. Já tam vidím ještě jeden důvod a to je důvod lidskoprávní. Když si čistě lidskoprávní, když si představíte, že v 6-7 letech dítě místo, aby dostalo podporu, tak je odsunuto na vzdělání, které se o něj sice postará, ale v zásadě už rovnou předjímá, že v životě bude moct, pokud tak pracovat jenom v těch nejnižších kategoriích, že se pravděpodobně nedostane na gymnázium, natož pak na vysokou školu. A takových dětí, kteří by mohli být součástí mainstreamu, jenom potřebují v těch mainstreamových školách podporu, tak je tady spousta. Nejsou to všechny děti, ale je jich daleko víc, než kolik jich chodí do nějakého jiného typu, než toho hlavního vzdělávacího proudu. A to je vlastně strašně nespravedlivé v 6-7 letech svým způsobem předrozhodnout o životě, o kariéře, o zařazení, o budoucnosti dítěte. Takže tento aspekt třeba i pro mě je dost důležitý. Já jsem strašně rád, že jsme mohli být součástí projektu, který vedla Univerzita Palackého. Pro nás to byla velká výzva, ale taky velké potěšení. Myslím, že se povedlo, ty výstupy projektu uslyšíte, povedlo udělat to, co jsme udělat chtěli. Já jsem hrdý na ten katalog vyrovnávacích opatření i na další věci. Je před námi samozřejmě ještě otázka reality. Jedna věc jsou výstupy projektu a to, že o kus víc víme, co nabídnout. Otázka je, jak se to přeloží do reality chodu škol, financí. Něco z toho stojí finance, ne všechno, ale řada těch podpůrných opatření znamená finanční zátěž. Jak to přijme ministerstvo školství? Jaké to ministerstvo školství bude? Zda bude spíše konzervativní a segregující nebo moderní. Já doufám, že teď už bude moderní. Chtěl bych se ještě zmínit o jedné instituci, a to je Agentura pro sociální začleňování, s kterou jsme na tom pracovali a která pod vedením mimořádně pracovitého a tématu oddaného muže Martina Šimáčka hrála poměrně velkou roli a v celém té problematice, z ní školství je jenom část, udělala obrovský kus práce. Bohužel v České republice se často odhodlání a pracovitost spíše trestá, než odměňuje. Takže Martin Šimáček už agenturu nevede. Doufejme, že agentura zůstane fungovat a bude i nadále partnerem v podobných projektech. A zároveň bych chtěl teď na konci poděkovat vám, protože jste pro mě příkladem optimismu a konstruktivního přístupu, přestože část politických elit sbírá body převážně na negativní komunikaci a na tom, že vnáší různá negativní témata a na tom se zviditelňuje, tak vy a myslím, že i my v Člověku v tísni a univerzita, lidé v agentuře a řada dalších si nemyslí, že vlastně bychom se měli živit a živit ten politický provoz a to, jak se díváme do budoucna negací, rozdělováním opět těch chytřejších, od těch hloupějších, těch schopnějších, od těch méně schopných, ale že bychom měli pracovat na tom, aby hlavní vzdělávací proud byl pokud možno pro všechny. A pro všechny to znamená 99% dětí, tak jako to je ve vyspělých zemích, třeba v severní Evropě, kde to funguje a přináší to té společnosti daleko víc spíš plusy než mínusy. Byť je to velmi náročné. Děkuji vám za pozornost a děkuji vám, že jste přišli. Já děkuji
řediteli společnosti Člověk v tísni Šimonu Pánkovi a jsem, dámy a pánové, velmi rád, že se říká keynote speaker v angličtině, že hlavním hostem té dopolední části této konference je ředitelka Centra inkluzivně vzdělávacích studií z Bristolu, paní Artemi Sakellariadisová, která je tady s námi a která je pravděpodobně jedinou anglicky hovořící osobou v tomto sále, proto její projev bude konsekutivně tlumočen, takže pokud někdo si není úplně jist v angličtině, nemáme sluchátka, nemáme staničky, ale máme zde paní tlumočnici, které dopředu děkuju za její práci. A předávám slovo paní ředitelce. A ještě jedna důležitá věc, pan ředitel Pánek má už lehce po 10. hodině nějakou velmi důležitou pracovní schůzku, takže pane řediteli, jste omluven a když budete potřebovat, tak se můžete vzdálit. Tímto vás omlouvám. Děkuji. A paní ředitelce, rád předávám slovo, prosím. Thank you and good morning. Dobrý den. Moc vám děkuji a dobré dopoledne. Thank you very much for the kind invitation. I am thrilled to be here with you today. Moc vám děkuji za pozvání. Jsem velice ráda, že zde dnes mohu být s vámi. And thank you for the wise words of the speakers who went before me. A děkuji za moudrá slova mým předřečníkům. It's wonderful to hear that you put such importance in this country on inclusive education. Velice ráda slyším, že v této zemi si tolik vážíte a považujete za tak důležité inkluzivní vzdělávání. And on preparing the teachers to deliver education in inclusive schools. A jsem velice ráda, že zároveň je zde takový důraz na přípravu pedagogů. And I'm very heartened to hear from Šimon Pánek that education doesn't want to write children off at age 6. A zejména jsem velice ráda, což jsme zde slyšeli od pana Pánka, že chceme zajistit to, aby vzdělávací systém, školský systém neodepisoval děti ve věku 6 nebo 7 let. But that the collective effort is to give young people the tools to take control of their own life. Že se zde budeme snažit, aby mladí lidé a děti dostali všechno potřebné, aby si mohli zajistit lepší život, aby mohli vládnout svému životu. So by way of introduction to myself, I'd like to say that I'm a trained teacher and I taught in special schools for many years before deciding to devote all of my time and energy to the development of inclusive education. Abych se představila, tak já jsem vlastně první profesionální část života strávila tím, že jsem byla pedagog ve zvláštní škole a teprve později jsem se rozhodla věnovat se propagaci a vyvíjení zvláštní pedagogiky a inkluzivního vzdělávání. So I now head up CSIE, the Center for Studies on Inclusive Education. Nyní tedy vedu Centrum studií o inkluzivním vzdělávání. Which is a national charity set up in 1982. That works to promote equality and reduce all forms of discrimination in education. Což je organizace, která byla založena v roce 1982 a je to organizace, která se snaží zajistit rovnoprávnost a zmírnit všechny formy diskriminace ve vzdělávání. CSIE is a lobbying and campaigning organization. Je to organizace, která se věnuje kampaním a lobbyingu. It also offers information and awareness raising seminars. Zároveň je to organizace, která se věnuje rozšiřování informací a povědomí o tomto tématu. It provides training and consultancy. Zároveň zajišťuje poradenství a výuku. And produces a wide range of resources. A snaží se zároveň vyvíjet celou řadu metodických pomůcek. CSIE is concerned with all aspects of equality. Today we'll be focusing on disability equality and on what that means for education. A tato organizace se zabývá vlastně rovnoprávností v přístupu ke vzdělání ve všech oblastech. Ovšem dnes se budeme soustředit právě na rovnoprávnost v přístupu ke vzdělání pro osoby s nějakým postižením.
What I'm about to say next, some people heard me say it yesterday, but please bear with me because we do have more new people in the audience today. To, co vám nyní řeknu, už někteří z vás slyšeli včera, tak vás prosím o trpělivost, protože zároveň je s námi dnes řada lidí, kteří to ještě včera neslyšeli. So disability is understood in different ways by different people. Postižení se interpretuje velice různým způsobem. So a conventional way of understanding disability is to think that some people become disabled by physical, sensory or mental impairments. To konvenční chápání postižení je takové, kdy si myslíme, že lidé jsou postižení díky nějakému fyzickému, smyslovému nebo mentálnímu postižení. This has become known as the medical model of disability. To je ten známý lékařský model postižení. And according to this, disabled people need some sort of cure or management of their impairments. Podle tohoto modelu potřebují osoby se zdravotním nebo mentálním postižením speciální přístup. An alternative way to understand disability, which is becoming increasingly widespread, is to see it as an experience. Nicméně čím dál rozšířenější je jiný alternativní způsob chápání postižení. And that is that some people become disabled because of society's inflexibility to respond to their impairments. Je to vnímání postižení jako zkušenosti, kdy se z některých lidí staly osoby se zdravotním nebo mentálním postižením díky neschopnosti společnosti reagovat na jejich postižení tím, že se mu přizpůsobí. And this is known as the social model of disability. Tohle chápání vešlo ve známost jako sociální model postižení. And it suggests that disabled people need to be treated with respect and assistance. A jeho součástí je, že osoby se zdravotním nebo mentálním postižením potřebují, aby se s nimi zacházelo s respektem a s ochotou pomoci. So for example, a wheelchair user can get to anywhere they want to if there are enough ramps and wide doors available. Například vozíčkář se většinou může dostat všude a může být zcela rovnocenný, pokud tam ovšem existují výtahy nebo rampy, pokud to prostředí je bezbariérové. But they would become disabled in front of a flight of stairs. Oni vlastně najednou mají ten handicap nebo to postižení, tu neschopnost v okamžiku, kdy se střetnou se schodištěm. So one line of thought suggests that people are disabled by their impairments, the medical model. Když to tady shrnu, tak jeden postoj říká, že lidé jsou postižení díky svému postižení, to je ten lékařský model. And another line of thought that disabled people, that people are disabled by society's inflexibility in response to their impairments. Ale ta alternativa naznačuje, že vlastně lidé jsou postižení díky nepružnosti společnosti, díky neschopnosti reagovat. Now one of the drawbacks of such contrasting understandings of disability is that disabled children's needs are also understood in contrasting ways. A ta nevýhoda toho, že vlastně postižení je chápáno tolika protichůdnými způsoby, je to, že i potřeby znevýhodněných dětí jsou chápány velice různě. So some professionals believe that the most important needs to respond to are those related to children's impairments. Takže někteří vlastně profesionálové to berou tak, že nejlepší způsob, jak pomoci dětem, které jsou znevýhodněny, je soustředit se právě na to postižení. And others argue that the need to belong to your local community is the most important, the most significant need of all. Opačný pohled je ten, kdy se to vidí tak, že by naopak to nejdůležitější, jak pomoci, je zajistit dětem, aby mohli se integrovat do kolektivu svých vrstevníků. So I add here that how we deliver education and how we prepare teachers to deliver education depends upon our understanding of disability and disabled children's needs. A skutečně ten způsob, jakým my zajišťujeme vzdělávání, se odvíjí od těchto perspektiv. So the issue of ordinary or separate schools for disabled children is often seen as a polarized argument. Ta otázka, zda by děti měly být v běžných školách nebo ve školách zvláštních, je otázka, která vyvolává mnoho vášní. So those who campaign for a mainstream education for all, they argue that if we educate children separately, we breach disabled children's rights and we allow prejudice and discrimination to persist. Jedni tvrdí, že pokud
respektive ti, kteří zastávají, aby děti byly vzdělávány v běžných školách, říkají, že pokud je nutíme být ve zvláštních školách, tak se opakuje stále ten systém toho, té předsudečnosti a diskriminace. We heard earlier today how some children who are away in separate special schools become invisible to the rest of society. Dnes jsme tu již slyšeli to, že děti, které jsou vzdělávány ve zvláštních školách, jsou vlastně vylučovány ze společnosti, jsou segregovány a stávají se v této společnosti neviditelní, jsou jakoby na okraji. But supporters of special schools, on the other hand, argue that these are needed because they offer provision which is not regularly available in ordinary schools. Naopak zastánci zvláštních škol tvrdí, že právě v těch zvláštních školách mají ty děti přístup k těm věcem, které v běžných školách nemají. But I would suggest that the two positions are not incompatible. Já si ale myslím, že tyto dva názory nejsou naprosto nesmiřitelné. So the first represents a human right position and the second a reflection on existing practice. Protože ten první postoj představuje to lidskoprávní hledisko a ten druhý je realistický a zohledňuje tu stávající situaci. Separate special schools were established in the 19th and the 20th centuries when disabled people were thought to have no place in mainstream society. Ty oddělené zvláštní školy byly zakládány v 19. století a ve století 20., kdy vlastně ti lidé neměli místo, nebo to bylo viděno tak, že ti lidé nemají místo ve společnosti. More than a century later, social values have shifted and disabled people's right to mainstream life and institutions is widely recognized, including in legislation. Nicméně teď už jsme se posunuli, promiňte, o 100 let a myslím si, že ty hodnoty se posunuly, že lidé s jakýmkoliv postižením jsou nyní viděni jako součást společnosti, mají být integrováni a to se odráží i v našich legislativních rámcích. It is my personal view that education has not caught up with this gradual change yet because we are constantly reproducing the existing model. Bohužel ten školský systém ještě zcela nereflektoval ten posun ve společnosti, což se i odráží v těch modelech vzdělávání, které existují. I read somewhere what can happen when people come to cross land that hasn't been crossed before. Kde si jsem četla, jak se lidé vlastně chovají, když stanou před nějakým teritoriem, přes které dosud nikdo nepřešel. So at first everyone will seek for themselves what seems to be the best path. Každý si nejdříve bude hledat tu nejschudnější cestičku. But the fact that such a route has been used before is likely to make it easier for others to choose that path the next time. A pokud už ta stezka jednou byla prošlapána, tak pro toho dalšího to bude vždycky snazší. And so gradually over time more clearly defined tracks arise and they come to be used to the exclusion of other possible ways. Tak postupně ta cesta, která už jednou byla prošlapána, se používá dalšími a dalšími a neobjevují se nové neprošlapané stezky. And human movements through the region come to conform to a definite pattern which although the result of deliberate decisions of many has not been consciously designed by anyone. A vlastně najednou se všichni pohybují po nějaké cestě, která byla tak jaksi zvykově prošlapána a zároveň vlastně tam neexistuje konsenzus, že by se všichni rozhodli, že budeme chodit tudy. Zkrátka se tam chodí jaksi silou inerce. And I say this because I think this can easily describe how a dual education system arose and continues to exist. A já si myslím, že právě tohle docela dobře ilustruje, jakým způsobem třeba vznikaly některé školské systémy a proč mají takovou setrvačnost. Children learn much more than the curriculum subjects at school. Škola je místo, kde se děti učí mnohem víc než jenom ty předměty. For example, they learn how to be a 6-year-old or a 16-year-old and how to make and keep friends or how to negotiate and collaborate.
Ve škole se děti neučí jenom ten syllabus, oni se učí být šestiletým dítětem nebo šestnáctiletým dorostencem, učí se nalézat si přátele, učí se jednat s lidmi, učí se komunikovat, učí se dělat kompromisy, učí se vyjednávat. And they also establish friendships, and some of those can last a lifetime. Ale hlavní je, že ve škole si děti nalézají přátele a toto přátelství často trvají celý život. So the fact that some children need some help with some things doesn't mean to say that by giving this additional help we have the right to take anything away from them. A to, že některé děti potřebují od nás ještě nějakou další pomoc, neznamená, že máme právo jim vzít to všechno ostatní, co škola životu dává. At the moment, the widespread practice of sending some children to separate special schools is a bit like saying that the perceived need for adult specialists is allowed to trump children's needs to be with their friends and to belong in their local community. Ta stávající praxe, kdy posíláme děti do oddělených zvláštních škol, je jako kdybychom schvalovali tu myšlenku, že to, že potřebují pomoc nějakého dospělého odborníka, nám dává právo je vytrhnout z jejich prostředí a okrást je o to všechno ostatní. This sounds to me a bit like sending a child to hospital and not letting friends and family to visit because of the need for medical expertise. To je trošku jako kdyby dítě bylo nemocné a potřebuje péči lékaře a tím pádem ho pošleme do nemocnice a zakážeme rodičům a přátelům ho tam navštěvovat. Now please don't get me wrong, because what I'm trying to say here is in no way intended to be critical of the people who work in special schools. Ale ráda bych, aby zde nedocházelo k nedorozumění. Já rozhodně nechci kritizovat lidé, kteří se věnují zvláštní pedagogice. I have every respect for the good intentions and the effort and the determination of people who work in special schools. Nesmírně si vážím jejich nasazení, jejich dobrých úmyslů a jejich tvrdé práce. What I'm trying to say is that there's a pressing need for us to rethink how we organize education. Já se zde snažím naznačit, že skutečně urgentně potřebujeme nějak reorganizovat celý ten systém vzdělávání. And to shed light on some organizational and attitudinal barriers to inclusive education. A potřebujeme si uvědomit ty různé institucionální bariéry, kterým čelí inkluzivní vzdělávání. I'm not suggesting that we should send disabled children into mainstream schools as we know them. Rozhodně nechci naznačit nebo říci, že bychom měli poslat děti s nějakými zvláštními potřebami nebo s postižením do běžných škol, tak jak existují, tak jak je známe nyní. Far from it, a transformation is needed of how schools organize teaching and learning. To rozhodně ne, protože ty školy musí přeorganizovat způsob, jakým se organizuje výuka. But unless we do this, we'll be stuck in a vicious circle of not developing provision, because such provision has not been developed before. Ovšem, pokud tu výuku nepřeorganizujeme, tak se ocitneme v bludném kruhu. So my first recommendation to anybody who shapes policy in this country is this. Takže všem, kdo se snaží nějak nastavit ten právní rámec ve vaší zemi, bych doporučila toto. It is to invite you to make a clear statement of intent, presenting as clearly as possible how disability is understood. Především je třeba zcela jasně definovat pojem postižení a jak ho chápeme. What your rationale for change is? Jaké jsou důvody pro změnu? And what overarching priorities will be set for the education of disabled children? A jaké budou ty priority ve vzdělávání dětí s různými typy postižení? I would strongly recommend that you involve disabled people's organizations in your deliberations. A především bych velmi doporučovala, aby ve vyvíjení tohoto rámce a těchto priorit aby vlastně v jejich pojmenovávání byly přítomny organizace sdružující lidi s těmito různými typy postižení. So that you collectively honor disabled people's motto of nothing about us without us. Aby to nebylo o nás bez nás. So I said earlier that disability equality is widely recognized in international legislation.
Mezinárodní legislativa již zohledňuje rovnoprávnost přístupu ke vzdělávání. So I'd like to give you a couple of quick examples. Ráda bych zde zmínila několik příkladů. So the UN Convention on the Rights of the Child was ratified by Czechoslovakia in 1991 and this was confirmed by the Czech Republic in 1993. Ta úmluva OSN o právech dítěte a rovnoprávnosti ve vzdělávání byla podepsána Československem již v roce 1991 a byla znovu potvrzena v roce 1993. It protects all children and young people up to the age of 18 from discrimination and that includes disabled people. Má chránit všechny děti a mládež do 18 let proti diskriminaci a to se týká samozřejmě i dětí s postižením. The Committee on the Rights of the Child has made a very important statement. Výbor pro práva dítěte vydal jedno velice důležité prohlášení. It says that disabled children throughout the world are still facing barriers to the full enjoyment of the rights in the convention. Vydal prohlášení, že po celém světě děti s postižením stále čelí bariérám, které jim neumožňují plně užívat života a štěstí. But that the barrier is not the disability itself. Touto bariérou však není jejich postižení. But a combination of social, cultural, attitudinal and physical obstacles. Není toto postižení jako takové, ale kombinace kulturních, společenských a dalších překážek. And the committee also said that inclusive education should be the goal of educating disabled children. A tento výbor zároveň ve svém prohlášení stanovil, že inkluzivní vzdělávání by mělo být cílem. And also the UN Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Zároveň OSN, které ve svém prohlášení týkajícím se práv lidí s postižením, říká. Ratified by the Czech Republic in 2009. Je to dohoda ratifikovaná Českou republikou v roce 2009. Says in Article 24 that all disabled children should fully participate in the state education system. Říká, že všechny jakkoliv postižené děti, to je článek 24, musí mít rovnoprávný přístup ke vzdělávacímu systému. And that this should be an inclusive education at all levels. A že vzdělání má být inkluzivní na všech úrovních. I will mention this. In the UK there has been recent research that shows that hundreds of thousands of disabled people regularly experience harassment and abuse. A tohle je něco, co zmiňuji nerada, nicméně zmínit to musím, protože nedávné výzkumy ve Velké Británii ukázaly, že stovky tisíc postižených lidí se stávají oběti nějakého zneužívání nebo obtěžování. But that the culture of collective denial allows this to continue. A zároveň ta kultura kolektivního popírání těchto skutečností umožňuje, aby se tak dálo i do budoucna. So the recommendation has been that schools should develop ways of helping young children understand disabled people and the social model of disability. Komise pro rovnoprávnost a lidská práva OSN tedy doporučuje školám, aby vytvořili materiály, které studentům pomohou pochopit osoby se zdravotním nebo mentálním postižením. And that this is the best way perhaps to overcome prejudice in society. Protože tohle je zřejmě nejlepší způsob, jak čelit předsudkům ve společnosti. So my second recommendation to you is to create a strategy for building an ordinary school's capacity to educate disabled children. Takže mým druhým doporučením je vytvořit strategii pro běžné školy, jak vzdělávat děti s postižením. And committing the necessary funds to make this happen, for example, to ensure additional support is available when needed. No to samozřejmě zahrnuje i to, aby byly prostředky na nějakou další podpůrnou péči a podpůrné prostředky. And this will benefit all children, not only those with impairments. Z toho budou profitovat všechny děti, nejenom ty s nějakým postižením.
In formulating and implementing such a strategy, the engagement of disabled adults is also essential. A v zavádění a realizaci těchto opatření je samozřejmě klíčová podpora i dospělých s postižením. Finally, I know it can be difficult to imagine a system which is very different to the one we have always known. Závěrem bych ráda řekla, že samozřejmě je vždycky těžké si představit systém, který se nějak zásadně nebo radikálně liší od toho, na co jsme již zvyklí. I would like therefore to give a brief mention to the Hamilton-Wentworth Catholic District School Board in Canada. Proto bych na závěr chtěla ve stručnosti zmínit příklad jedné organizace v Kanadě, jmenuje se Hamilton-Wentworth Catholic District School Board, which closed all of its special schools in 1969 and has been educating all children in ordinary schools ever since then. Tato organizace již v roce 1969 uzavřela všechny zvláštní školy a v té době vzdělává všechny děti ve školách běžných. So I leave you with my third and final recommendation for today. A to mě vede vlastně k tomu třetímu a poslednímu doporučení, které bych zde ráda zmínila. Which is to make sure that teachers are well prepared and well supported to teach disabled children in ordinary schools. A to je, že učitelé, kteří mají vyučovat, musí být velice dobře připraveni a zároveň musí cítit silnou podporu. Initial teacher education will need to have mandatory modules in inclusive education if it doesn't already. Je třeba zde zavést určité vlastně povinné a závazné modely nebo strategie vzdělávání zpočátku. And a good program of continued professional development should help make sure that the entire workforce is well supported. A zároveň je zde třeba mít nějaký podpůrný program dalšího vzdělávání pedagogů. So I wish you well on your journey to build an ordinary school's capacity to educate disabled children. A já vám přeji hodně štěstí a mnoho úspěchů na cestě k budování vlastně kapacit běžných škol pro inkluzivní vzdělávání. And CSIE will remain keen to hear how this story unfolds and to assist you in any other way that we can. Naše centrum pro studia inkluzivního vzdělávání bude sledovat vaši cestu a kdykoliv budeme ochotni a rádi pomůžeme. Thank you for your attention. A děkuji vám za pozornost. Thank you very much, Ms. Sakellariadis, for your presentation. Dámy a pánové, je to samozřejmě i diskuzní platforma, takže pokud v tuto chvíli má kdokoliv cokoliv k tomu, co říkala paní Sakellariadisová, tak budeme samozřejmě rádi, když se zapojíte. Pokud v tuto chvíli nevidím žádnou zdviženou ruku, v pořádku, tak mi dovolte, abych požádal ještě před krátkou pauzou, která je naplánována, pana Tomáše Habarta z Člověka v tísni. Tomáši, buďte tak laskav a máte zhruba nějakých 10 minut na představení stručných výstupů z toho projektu Systémová podpora inkluzivního vzdělávání v Česku. Budete stát? Budu stát. Dobře, je dobře. To vaše, prosím. Děkuji. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Dovolte mi vás ještě přivítat jménem projektového týmu, kterému bych tímto chtěl velmi poděkovat za to ohromné úsilí, se kterým pracoval po ty dva roky na tomto projektu. Myslím, že ten balík věcí, které jsme dali dohromady a předložíme ministerstvu školství za účelem další podpory rozvoje inkluzivního vzdělávání a další podpory žáků se speciálně vzdělávacími potřebami, tak ten balík je úctyhodný a věříme, že ty materiály jsou dostatečně kvalitní pro to, aby znamenali ten skutečný první krok ke změně nebo k němu výrazně přispěli. Byla zmíněna Univerzita Palackého, v Olomouci byl zmíněn Člověk v tísni, Agentura pro sociální začleňování. Ještě bych rád zdůraznil, že na projektu spolupracovali další partneři, Asociace pracovníků speciálně pedagogických center a Česká odborná společnost pro inkluzivní vzdělávání. Teď v 10 minutách vám stručně představím hlavní výstupy projektu, které budeme dále představovat podrobněji a budeme o nich diskutovat v odpolední části po 12. hodině v závěrečné části dnešní konference.
Pokusím se uvést naše výstupy do nějakého širšího kontextu. Je naprosto zřejmé, že a s touto filozofií i náš projekt pracoval a počítal, je naprosto zřejmé, že hlavní odpovědnost za kvalitu vzdělávání žáků nese učitel, nese škola, nese vedení školy. Proto naše výstupy směřovaly primárně k učiteli a asistentovi pedagoga, nejenom tedy proto, že to bylo jednak zadáním projektu, které jsme, už bylo zmíněno, že projekt je financován z Evropského sociálního fondu, takže jsme byli povinni to zadání dodržet. Zároveň si myslíme, že to bylo dobře, protože má-li se pomoct žákovi, je to primárně učitel, který je tím hlavním nosičem a tím tou hlavní zodpovědnou osobou za to, že žákovi bude poskytnuta dostatečná podpora. Asistent je prostě osobou, která v dnešní době je nesystémově ukotvená, uchopená. My jsme se snažili nějakými materiály toto navrhnout možné řešení. Projekt jsme realizovali v době, kdy se diskutovala novela školského zákona, která byla v podobě v nějaké podobě úspěšně schválena, přijata, podepsána prezidentem, jak dobře víte. My jsme na to samozřejmě reagovali, protože víme, že není možné vzít nějaký balík byť sebelepších produktů, dát je školám a nechat je, ať si s tím poradí, jak uznají za vhodné. Snažili jsme se proto navrhnout další opatření, včetně například dokončujeme návrh systému financování asistenta pedagoga, čili dalších různých opatření, která jsou podle nás potřeba k tomu, aby ty produkty fungovaly a dávaly smysl a skutečně přinesly ten užitek. O těch konkrétních návrzích bude řeč odpoledne. Rovněž bude řeč o katalogu podpůrných opatření. Zde jen zdůrazním, že to je jeden z naprosto klíčových produktů projektu. Vznikl na zakázku Ministerstva školství. Je vytvářen tak, aby ladil s tou novelou školského zákona, aby ta struktura i ten popis jednotlivých opatření, která jsou členěná do až do 5 stupňů možné podpory právě dle dikce toho zákona, tak aby to prostě na sebe nasedalo a bylo to využitelné jako konkrétní metodická pomoc pro školy. Většinu těch výstupů jsme ověřovali v terénu na základě těch zpětných vazeb a různých zjištění jsme vytvářeli ještě další materiály, kterými jsme nebyli povinováni, nicméně přišlo nám prostě důležité je vytvořit. Jsou to například ty dvě sady pracovních listů, které jste dostali u vstupu, a nebo publikace podpůrná opatření ve vzdělávání, která podrobně popisuje souvislost našeho katalogu podpůrných opatření s novelou školského zákona a ukazuje ty přesahy a podrobně rozebírá. K oblasti asistenta pedagoga vytvořili jsme několik podle nás dosti zásadních materiálů, například standard práce asistenta, který vlastně nějakou ucelenou formou navrhuje vlastně sjednocení, vymezení těch kompetencí asistenta, sjednocení těch dosavadních zkušeností, které jsou samozřejmě z terénu, jak víme, velmi, velmi různé. Asistenti jsou využíváni v různých pozicích na různé činnosti. Vytvořili jsme na 30 metodik práce s různým zacílením od úplně konkrétních činností až po obecnější témata, jako je osobnostní rozvoj asistentů pedagoga. Všechny materiály byly pilotovány, čili měly by odpovídat potřebám praxe. To, co se jasně ukazuje, je potřeba metodického vedení, metodické pomoci těm týmům v těch školách, které jsou těmi nosiči té každodenní v úzovkách zátěže, té každodenní povinnosti vzdělávat všechny děti tak, aby dosahovali svého maxima. Víme, že funguje dobře ten koncept školních poradenských pracovišť, nicméně také víme, že není dlouho nějakým způsobem systémově zajištěn a financován. Každopádně ten model je zajímavý a reaguje na to, nebo umožňuje
těm umožnit tu okamžitou podporu, protože jsou tam lidé, kteří znají to prostředí v té škole a znají ty žáky a dokáží okamžitě reagovat na jejich potřeby. My jsme se hodně zamýšleli obecně nad možnostmi, různými možnostmi metodického vedení v těch jednotlivých subjektů, hlavně tedy s cílem podpořit školy v tom zavádění podpůrných opatření, čili v těch součástí těch návrhů systémových opatření je i to, co si myslíme, že by mohly dělat další instituce, ať už na úrovni poradenského systému, institucí zřizovaných ministerstvem školství nebo zřizovatelé na úrovni obcí, krajů. Prostě jak by mohl ten systém fungovat tak, aby každá škola v této republice dostala dostatečnou podporu k tomu, aby mohla implementovat ta podpůrná opatření ku prospěchu dětí, a aniž by to znamenalo přílišnou zátěž pro pedagogy. Už zde bylo zmíněno v předřečníky, že klíčové je samozřejmě poskytnout podporu učitelům i v tom smyslu, že mají mít možnost dodatečně se vzdělávat, dále se vzdělávat v těch tématech, která potřebují za důležitá. My jsme za tím účelem vytvořili na 5 desítek nových kurzů, které jsou akreditovány, nabízíme v rámci DVPP a pro školy jsme je jsme vyzkoušeli zhruba 250krát během těch 2 let, proškolili jsme více jak 5 tisíc pedagogů po celé republice. Rovněž jsme vytvořili vzdělávací program pro asistenty pedagoga a další kurzy pro asistenty pedagoga. Spolupracovali jsme i s dalšími vysokoškolskými pracovišti, jak na tom vzdělávání pedagogů, tak při těch samotných kurzech. Rovněž jsme spolupracovali i s dalšími subjekty, nevládními organizacemi, dalšími organizacemi, které se věnují vzdělávání. Poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, jsou různé analýzy, výzkumy, expertní odhady. Je to sice poslední, ale neznamená to, že by to bylo méně důležitá věc než ty ostatní. My jsme narazili na to, že vlastně nemáme dostatek dat pro definici některých těch opatření, těch doporučení, těch návrhů. Proto jsme se snažili zadávat různé dílčí analýzy. Sami jsme pracovali na řadě odhadů, například četnosti rozložení těch speciálních vzdělávacích potřeb žáků do jednotlivých stupňů. Vyšla nám vlastně v rámci projektu celá řada zajímavých dat, které rádi poskytneme, a budeme moc rádi, když s nimi bude veřejná správa dále pracovat. Podle nás některá ta zjištění jsou velmi, velmi zajímavá a budou určitě prezentována i v tom odpoledním bloku. Dělali jsme nejrůznější dotazníková šetření mezi pedagogy, poradenskými pracovníky, asistenty pedagoga. Někdy šlo řádově o tisíce respondentů, čili věříme, že ta zjištění jsou nějakým způsobem relevantní. Tato analytická činnost, jako vlastně související neustálá dlouhodobá práce v rámci celého projektu. Tak a zde na závěr jen mapa, kde všude jsme v České republice nějakým způsobem spolupracovali se školami. To každá ta bublina je tedy jedna škola, na níž byl buď ověřován katalog podpůrných opatření, těch bylo 140 po celé republice, nebo jednotlivé metodiky pro asistenty pedagoga, nebo tam probíhalo vzdělávání a podobně. Tak. Tolik tady za mě stručné představení s tím, že se mu budeme věnovat ještě v odpolední části. Ještě jednou dobré dopoledne. Začíná druhá část dnešní konference Škola All Inclusive na téma novela školského zákona v oblasti inkluzivního vzdělávání. Dovolte mi poděkovat všem panelistům, kteří jsou zde. Jsou to náměstek ministra školství, nebo teď vlastně ministryně školství, a pak zase ministryně školství. Já jsem si to nemohl odpustit, tohle pana náměstku Jaroslav Fidrmuc, kterého vítám. Vedle něj, dobrý den, vedle něj a zároveň vedle mě je
Hlavní řešitel projektu Jan Michalík, docent z Ústavu speciálně pedagogických studií Pedagogické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Také je zde ústřední školní inspektor České školní inspekce, pan Tomáš Zatloukal. Vedle něj sedí viceprezident Asociace ředitelů základních škol, pan Pravoslav Němeček. A to nejlepší nakonec, to říkám, protože jsem zapomněl dámu představit jako první, tak to musím nějakým způsobem omluvit. Paní Melanie Zajacová z odboru sociálních služeb, sociální práce a sociálního bydlení z Ministerstva práce a sociálních věcí. Tak, dobrý den. Tak, dámy a pánové, než začne panelová diskuse, tak poprosím kolegy z Člověka v tísni, aby nám něco pustili. Když přišel do třídy, tak si sednul do lavice, byl ale zaražený, neusmíval se, nekomunikoval s dětmi, byl prostě smutný. Začátky byly velmi těžké, i když děti, spolužáci se snažili komunikovat s ním, snažili se rukama, nohama dorozumět, ale on nechtěl spolupracovat. Ve začátku bylo tak chaoticky, ale potom už to bylo dobrý. A z jeho strany bych jako opravdu viděla jakoby posun veliký, protože už rozumí většina předmětech, co je ve škole. Nejtěžší myslím, že pro něho stála ta čeština. A teďka doučuju, nebo jsem taky v vlastní vědě. A hlavně mi udělá radost tím, že začala mluvit. Že se učil číst, psát, přepisovat, potom jsme začali měkké slabiky, tvrdé slabiky, vyjmenovaná slova, teď zkoušíme určování rodu a skloňování podstatných jmen. Dneska mi řekni 12 měsíců. Jaký to jsou? Leden, únor, březen, duben, květen, červenec. Ještě jedno květen, šestý je kolik? Červen. Snažíme se ho vést k samostatnosti a při nejhorším mu tlumočím, překládám, protože když nerozumí odborný slova v češtině, tak je fakt opravdu potřeba tam zasáhnout. Ty děti i rodiny by to zvládly sami nějakým způsobem. Většinou to bylo tak, že dítě celý školní rok prosedělo v lavici a buď to se naučilo česky, nebo nenaučilo. Ten další školní rok začal zaostávat, anebo se integrovalo. Prostě buď to pochytilo, nebo ne. Tím, že vlastně tady ta příprava je a my si ji můžeme intenzivně věnovat, tak je to mnohem rychlejší. Ty děti si třeba do půl roku už úplně zapojí. Baví mě matematika, tělocvična, bávaný. Podle mého názoru vlastně to děláme už 6 let, je nejdůležitější integrace dětí, to znamená zapojení do dětského kolektivu, najít si kamarády, komunikovat s paní učitelkou, naučit se žít ve české společnosti a k tomu jim samozřejmě pomáhá ta čeština. Příběh chlapce je takovou ukázkou vlastně toho, co nazýváme sociálním znevýhodněním. Další podobou by mohlo být například nějaké ekonomické vyloučení, špatné ekonomické zázemí, odlišné kulturní zázemí, náboženské. Těch podob je vlastně celá řada, což právě přináší z té komplikace. My se snažíme prosazovat filozofii, že nejde o to, do jaké škatulky to konkrétní dítě spadá, ale jde o naplňování jeho konkrétních vzdělávacích potřeb. Děkuju. Mě teda osobně, jestli se vám můžu přiznat, dámy a pánové, se tam nejvíc líbilo to, když jsem slyšel, že se mu děti snažili pomáhat. To mně přišlo nejvíc fajn. To si člověk říká, jestli ta společnost se posouvá tímhle směrem, tak je to dobře. Tak, jak
jaké jsou další kroky k rovným příležitostem? To je, dámo a pánové panelisté, hlavní a i moje konec konců úvodní otázka tohoto panelu. Poprosím vás tedy, abyste každý z vás, za instituce, které reprezentujete, byli tak laskavi a v krátkosti odpověděli na tuhle otázku. Pochopitelně primárně je míněna oblast vzdělávání, ale je možno to definovat i volněji. Pane náměstku Fidrmuci, začal bych u vás, jestli dovolíte. Prosím. Víte, inkluzi já považuji za něco, co by mělo být naprosto samozřejmé v našich školách, za něco, co patří k naší společnosti tak, jako v celé společnosti žijeme jeden s druhým společně, ať máme takové silné nebo takové slabé stránky a je potřeba, abychom se naučili žít spolu a vytvářet prostor jeden pro druhého, tak to tež je potřeba, abychom vytvářeli v našich školách, abychom vytvářeli prostředí, ve kterém umí jedno dítě vnímat, respektovat, mít úctu k druhému člověku, vytvářet pro něj podporu a prostor. A samozřejmě je velmi důležité, abychom pro tohle vytvářeli dobré podmínky pro děti, kteří mají být inkludováni, a dobré podmínky pro učitele, kteří toto mají realizovat. Je potřeba rozlišit, které žáky lze zahrnout do inkluze a které prostě nelze zahrnout do inkluze v té běžné základní škole. V téhle souvislosti mi dovolte ještě jednu podotázku, ale já vím, že bude znít strašně naivně, ale neměl tohle stát řešit přece jenom už o něco dříve než teď. Já vím, že se to řešilo, ale možná až v posledních letech se o tom mluví víc a úplně upřímně i ten výraz inkluzivní se do českého veřejného prostoru opravdu dostává v posledních, já bych řekl, 5, možná 7 letech, určitě ne déle. Víte, jestli to stát měl řešit rychleji nebo neměl řešit rychleji, je jedna otázka. Co bylo, člověk asi ovlivnit nemůže. Pojďme řešit to, co je teď a tady, a připravovat to, co bude zítra. Pane ústřední školní inspektore Zatloukale, poprosím i vás o vyjádření na téma, jak vy vidíte další kroky k rovným příležitostem, pochopitelně primárně ve vzdělávání. Dalšími kroky zcela jistě budou personální a finanční předpoklady, které bude muset stát vytvořit. Máme legislativní úpravu, máme dnes představené katalogy podpůrných opatření, budou vytvořené zcela jistě další metodické materiály pro podporu práci učitelů, ale bez finančních předpokladů to bude velmi obtížně realizovatelné. Je potřeba říci, že ten systém bude samozřejmě v budoucnu nákladnější, než je ten současný, který vzdělává žáky v praktických nebo speciálních školách a při jejich přechodu, a to zejména z praktických škol, případnému přechodu do hlavního vzdělávacího proudu, ty náklady budou samozřejmě daleko vyšší než v této chvíli. Důležitá bude ta metodická podpora učitelům a vytvoření času pro to, aby se školy připravily. Je potřeba si seriózně říct, že nikdy nenastane optimální situace, že všichni budeme na to připraveni a všichni se na to budeme těšit. Vždy to bude znamenat změnu, která obecně znamená jakousi míru odporu nebo negativního přístupu nebo pocitu, který budeme muset překonat. To inkluzivní vzdělávání, termín inkluze, je takový už vzbuzující asi i někdy negativní pocity. Já spíš si pod tím představuji vytváření maximálních příležitostí pro vzdělávání každého žáka, proto aby každý žák zažil svůj úspěch. A pokud nepřistoupíme k inkluzivnímu vzdělávání, k možnostem, aby všichni mohli se účastnit hlavního vzdělávacího proudu, patříme k zemím, která má největší podíl žáků mimo hlavní vzdělávací proud, tak přicházíme o významný intelektuální potenciál, který nevyužíváme. A o to potom přicházíme v budoucnosti z toho celospolečenského hlediska. Česká školní inspekce se rovnosti vzdělávání věnuje dlouhodobě, kontinuálně. Pro nás míra inkluzivity ve vzdělávání bude znamenat pokračování v sledování toho, jak se školám daří vytvářet předpoklady pro vzdělávání žáků s různými vzdělávacími potřebami, jak se jim daří omezovat bariéry, které souvisí s etnicitou, s národnostními záležitostmi, se zdravotními, kulturními
rozdílnostmi. To jsou všechno témata, kterými se věnujeme a naším cílem je poskytnout zpětnou vazbu škole o tom, jak se jí to daří a o tom vzdělávacímu systému, o tom, jaká je v něm situace a také zpětnou vazbu o tom, jak opatření, která se realizují, mají dopad ve vzdělávacím systému. V tomto školním roce dokončujeme tematické šetření na kvalitu vzdělávání v sociálně vyloučených lokalitách a na vzdělávání dětí s odlišným mateřským jazykem. Myslím si, že to bude první ucelená informace komplexní k tomuto tématu, která může do té další případné diskuze významně přispět. Děkuji vám, pane Zatloukale. Prosím o pohled škol, tedy pana Němečka. Pardon. Dobré dopoledne. Pohled škol. My si myslíme, že stát se musí postarat o ty nejslabší, že úroveň starosti o nebo úroveň starosti o tyto lidi by se dalo říct, že je úrovní státu, je to vizitkou státu. A stát to může udělat zejména prostřednictvím škol. A školy by měly tyto žáky připravit tak, aby oni se o sebe posléze mohli postarat. Oni tím v podstatě splatí dluh tomu státu, který ten stát nebo ty finanční prostředky, které stát do nich investoval. A inkluze, je třeba říct na začátku, není levnou záležitostí. Inkluze je velmi nákladná. My jsme tím, že byl upraven paragraf 16 školského zákona, otevřeli dveře do nového patra našeho domu, otevřeli jsme dveře do bytu, který je ale prázdný. A my teď musíme všechno vybudovat tak, aby to fungovalo. Ale naprosto všechno. To znamená připravit učitele personálně, dát jim metodickou podporu. Musíme školy vybavit personálně těmi, kteří mohou ovlivnit inkluzi. To znamená psychologi, speciálními pedagogy. Ono to u nás na papíru už je 10 let ve vyhlášce číslo 72 z roku 2005. Tyto možnosti jsou pouze jenom jako možnosti, ale nejsou financovány systematicky. Totéž platí o dalších věcech. Je třeba vytvořit garantovaný systém financování tříd nebo škol, kde tito žáci budou tak, aby mohlo dojít ke snížení počtu žáků ve třídách. Tam, kde tito žáci budou, kde jich bude větší množství, tak, aby bylo možno opravdu tu péči poskytnout. Čili myslím si, a teď opomíním možná tu materiální stránku věci, protože ne všechny školy jsou na to dostatečně připraveny, ne všechny školy mají bezbariérové přístupy, ne všechny školy mají všechny potřebné pomůcky. V zásadě Asociace ředitelů základních škol je pro inkluzi. Inkluze je dobrá věc, určitě, pokud půjde o rozumnou inkluzi, ale samozřejmě za předpokladu, že budou splněny všechny podmínky, o kterých jsem tady hovořil. Pedagogická veřejnost je trošku rezervovaná, protože již několikrát se stalo, že jsme řekli A a zapomněli jsme dodat to B. Vezměte si otázku rámcových vzdělávacích programů, školních vzdělávacích programů. Učitelé v podstatě z lásky ke škole, z lásky k dětem tohle to všechno vytvářeli bez jakýchkoliv finančních efektů a bohužel mají nedobrou zkušenost. Já vím, že u nich se projevuje určité cítění, že oni pro tu inkluzi jsou, že budou pomáhat, ale nejde všechno dělat úplně tak, jako to v řadě případů ve školství děláme. Děkuji vám za vaše slova, pane Němečku. Poprosím paní Zajacovou z Ministerstva práce a sociálních věcí. Dobrý den, dámy a pánové.
Já navážu na kolegy z rezortu školství a připojím pohled rezortu práce a sociálních věcí, protože mohu v této chvíli říci, že Ministerstvo práce a sociálních věcí jednoznačně podporuje koncept směřující k rozvoji inkluzivního vzdělávání. A pokud použiji slova paní ministryně Marksové, tak vlastně inkluzivní vzdělávání je základní podmínkou sociálně citlivé a soudržné společnosti. Pokud bych tedy měla říct, jaké kroky vnímá Ministerstvo práce a sociálních věcí, tak bych navázala na to, co tady bylo řečeno, a to je vytvoření podmínek vzdělávacím institucím, metodickou podporu a financování. Ale to bych přesahovala do rezortu sousedního. Řeknu tedy kroky, které vnímám z hlediska gesce Ministerstva práce a sociálních věcí. Jednak, tak jak jsem říkala, vnímám za důležité zlepšovat podmínky i v té přesahové sociální sféře, tak, aby byly dětem a jejich rodinám dostupné služby, ať už na úrovni sociálních služeb nebo jiných odborných služeb, dostupné služby odborníků, sociálních pracovníků. A co vnímám jako klíčové, a vlastně i tímto děkuju za pozvání na tuto diskuzi, zahájit spolupráci napříč, nebo rozvíjet spolupráci napříč rezorty. A to nejen tak, aby spolu komunikovalo vedení těchto rezortů, ale především tak, aby ty dopady vnímali a pociťovali pozitivně sami lidé, sami děti a jejich rodiny. A když mluvím o spolupráci, tak dalším krokem nutným je rovněž rozvíjení spolupráce napříč odborníky a lidmi v terénu směrem k multidisciplinární spolupráci, k navazování kontaktu sítí, tak, aby veškeré tyto snahy směřovaly ke zlepšení situace těch jednotlivých konkrétních žáků a žákyň. Děkuji. Děkuji vám a poprosím pana docenta Michalíka, aby byl tak laskav a toto úvodní kolečko shrnul. Tedy ta otázka vaše zněla vlastně, nebo i myšlenkový nějaký tý schéma vysící jako leitmotiv té naší diskuze je ta novela paragrafu 16 jako krok k nějaké změně. Tak když mám zareagovat tady na tuhle tu výzvu, tak mě napadá a při pohledu vlastně do sálu a na to, kde sedíme, a na to, kde jsme seděli včera v DOXu, kde bylo asi 180 lidí ze škol a na všechny ty setkání těch dvouletého projektu se stovkami učitelů, tak vždycky vidím tu rovinu konferenční, tu rovinu filozofickou, akademickou, sociologickou, jak je zdánlivě jednoduchá, že jo, úmluva o právech zdravotně postižených, úmluva o právech dítěte, rozsudek Štrasburského soudu, stanoviska veřejné ochránkyně práv, a tohle to mi všechno vždycky jde hlavou a potom vidím tu učitelku, tu třídu a vidím tam ty čtyři děti s poruchou učení a teď tam přijde to jedno dítě neslyšící. Tak jak se v tom vyznat a kde je tedy ten krok k té změně a co to znamená? Tak já bych chtěl vlastně říct jednu věc, že ten paragraf 16 bývá někdy představován jako něco, co má zásadním způsobem změnit nějakou realitu, ale já to považuji trošku za chybný přístup, protože on ten paragraf 16 trošku se zpožděním reagoval na realitu, která je. A pan kolega z Asociace ředitelů škol to říká, že jsou připraveni. Dneska větší polovina dětí se všemi zdravotními postiženími, kromě postižení mentálního, je ve školách hlavního vzdělávacího proudu v České republice. Ty děti tam prostě jsou a ten paragraf 16 po 20 letech uznal, že tam jsou, přiznal dluh státu, jak jste o tom mluvil, a říká, pojďme něco těm školám a těm dětem dát a udělat. No a na tu výzvu toho ministerstva, protože ten náš projekt nevymysleli jsme my, ale ministerstvo si ho zadalo, jsme se snažili nějaké ty podklady dostat, ale k tomu bude řeč dál. Čili moje stanovisko je takové, paragraf 16, a možná jenom doplním to, co říká pan kolega z asociace, ano, vytvořil nějaké nové prostředí, ale vlastně snaží se splatit ten dluh těm školám, těm učitelům, nejenom těm dětem, i těm českým učitelkám, protože 75% z nich nemá speciální pedagogické vzdělání a přesto s těmi dětmi pracují za velmi slabé metodické dosavadní podpory a tak dále, a tak dále. Splátka dluhu, to je první myšlenka, no a poslední zákon do této chvíle prázdná slupka. To nemyslím pejorativně, ale je to v podstatě nějaký baldachín, ta místnost je vymalována, třeba na nějakou barvu, ale jak jste říkal vy,
není ještě, škamna nejsou, katedra není a tak dále, a tak dále. To všechno bude muset, a tady teda už teď velký obdiv k ministerským legislativcům, nevím, jestli obdiv je to pravý slovo, ale očekávání, bude to prostě oříšek tu vyhlášku nakrmit. Tak tolik moje úvodní. Děkuji. Když jsme u té prázdné slupky, já tady mám poznámky od organizátorů, neboť se necítím být až tak povolán k této problematice, ale je tady poznámka, že ani toho konsenzu nad tou prázdnou slupkou se nedosahovalo příliš snadno a že vlastně už teď jakoby hrozí, že ta slupka nebude naplněna správně, když to řeknu velmi laicky. Co udělat, pane docente Michalíku, proto je teď ta chvíle na to, tu slupku naplňovat opravdu nějakým reálným smysluplným obsahem, předpokládám, že ano. Tak zákonodárce odsunul účinnost té části úpravy na 1. září 2016, čili právníci znají vacatio legis, prázdniny práva. Právo bude mít prázdniny a ministerstvo a všichni, kteří chceme, aby se slupka nějakým způsobem uzrála, nebo dužina, aby uzrála, tak musí udělat všechno pro to, aby systém, tedy organizace, personální, metodický a teď řeknu to klíčové, ještě o tom bude debata, finančního zajištění, finanční podpory, prostě podporná opatření nesmí skončit. My, ti z nás, co jsme v sále, jsme starší, byli na vojně, tak si vzpomeneme na termín štábní cvičení, kdy vojska ležela na kavalci a ve štábní místnosti probíhaly bojové přesuny a panáčky se pohybovaly, tak prostě ten koncept podporných opatření nesmí skončit jako štábní cvičení našeho mládí. To prostě musí být něco, co ta paní učitelka, to dítě se speciálními potřebami reálně v té škole najde, nalezne v knihovně, ve zborovně, ředitel to najde ve finančním prostě výkaznictví. To je ta dužina té slupky. Dobře, děkuji. Děkuji vám, dámy a pánové, za vaše úvodní odpovědi k tomuto tématu a budu moc rád, dámy a pánové, když se do tohoto diskuzního panelu zapojíte i vy, neboť máte nepochybně mnohonásobně víc zkušeností než já. Já tady mám pár poznámek, ale budu moc rád, když budou zaznívat názory a případně dotazy od vás. Já vím, že ten první je vždycky komplikovaný, tak máte pochvalu za první zdviženou ruku. A vydržte, až u vás bude mikrofon, abychom se slyšeli a každého poprosím o představení se. Prosím. Prosím, hovořte, ne, mikrofon dobrý je pořádku. Den, já se jmenuji Pavlína Baslerová a jsem pracovník projektu, ale mimo jiné jsem předsedkyně Asociace pracovníků speciálně pedagogických center jako partnera projektu. Já bych chtěla navázat na slova paní Zajacové a beru to jako velký příslib. Příslib té spolupráce mezi Ministerstvem práce sociálních věcí a Ministerstvem školství. Ještě bych teda byla ráda, aby se do toho zapojilo Ministerstvo zdravotnictví, protože to dítě to není jenom problém vzdělávání, si na to musíme dívat komplexně. A my máme ve školách s našimi žáky, s klienty SPCček, zdravotně postiženými, máme jeden velký problém a ten problém nazýváme sociální a zdravotní podpora, která bohužel se dneska děje ve školách bez legislativního rámce. Ona se tam dít musí, protože ty děti v mnohých případech, a teď to řeknu hodně drsně, ale jsou i takové případy, bez toho, aniž by jim byly poskytnuty zdravotnické služby, tak by nám v té škole prostě zemřeli. U některých to není tak dramatické, ale opravdu ten jejich zdravotní stav by při neúčasti medikace nebo léčebných zákroků nemohla by být splněna povinná školní docházka a ministerstvo školství zatím vlastně tuto problematiku jako neřeší jako samostatně, protože ono to ani samostatně řešit nelze. To se týká té zdravotnické podpory, ale ona je důležitá také ta sociální podpora. My jsme na to včera narazili na workshopu k asistentům pedagoga, kde se rozvířila velká diskuze na téma spolupráce škola, školské poradenské zařízení a OSPOD v problematice případových konferencí a vůbec ve spolupráci s těmito orgány tak, aby vlastně byla zajištěna docházka dětí do škol a aby vlastně bylo umožněno vzdělávání. A závěr z té diskuze byl takový, že ta spolupráce funguje tam, kde je lidská snaha tu spolupráci podpořit, ale není to systémové, takže já bych teda se přimlouvala
za to, pokud bude nějaká mezirezortní komise, aby se tyto otázky sociální a zdravotnické podpory velice brzo začaly řešit, protože si myslím, že samotná škola nic nezmůže bez podpory vlastně i těchto ostatních rezortů. Děkuji. Beru to, paní Baslerová, jako nikoliv otázku, ale připomínku, jestli dovolíte, tak otázka ode mě směrem k vám. Z toho, co jste řekla, já jsem vyvodil, když jste říkala, že ráda slyšíte o spolupráci mezi resorty, že tedy do této doby ta spolupráce trošku skřípala, když to řeknu diplomaticky. No, řekněte to naplno. Není, nebo je někde jinde, než jsme o tom věděli. Dobře, tak já bych poprosil zástupce obou ministerstev, aby se k tomu vyjádřili, a pak pán ve druhé řadě, prosím, vydržte. Dáma bude mít asi přednost. Prosím. Děkuji za tuto vaši výzvu, se kterou já se plně ztotožňuju. Jak jsem říkala, jak jste říkala i vy, ty naše systémy se kolem toho dítěte nějakým způsobem prolínají a nemohu si dovolit vydávat zde sliby. Nicméně v rámci své pozice, kde já zase řeším právě spolupráci sociálních pracovníků s ostatními odbornými pracovníky, je toto pro mě výzva, kam dál směřovat a tuto informaci vedení ministerstva předat. Děkuji. Pan náměstek, děkuji. Pan náměstek Fidermuc. O téhle problematice, o které mluvíte, víme, a je to opravdu velmi závažná problematika, zvlášť u dětí třeba ze sociálně vyloučených lokalit a podobně. V tuhle chvíli máme na stole pracovní verzi o memorandu. Je to memorandum o spolupráci mezi ministerství a kromě ministerstva, které jste zmiňovala, tam ještě zahrnuto ministerstvo spravedlnosti. Je to tedy ministerstvo spravedlnosti. Promiňte, pane náměstku, to ministerstvo zdravotnictví, jak o tom paní Baslerová mluvila, kromě vašich dvou, tam je také. Ano, to chci právě. Je tam ministerstvo spravedlnosti, ministerstvo práce a sociálních věcí, ministerstvo zdravotnictví a ministerstvo školství. A je určitě celý balík problémů, který potřebujeme řešit. A protože se to týká právě i legislativních opatření, tak právě proto tam je i ministerstvo spravedlnosti. Jinak bych chtěl říct, že spolupráce probíhá. Například teď velmi intenzivně jednáme s ministerstvem práce a sociálních věcí o možnosti podpořit především děti v rámci mateřských škol, protože třeba celá řada diagnózy lehkého mentálního postižení je víceméně zanedbání výchovy a zanedbání podpory dítěte v nejútlejším dětství a výzkumy ukazují, že jedním z nejefektivnějších podpor, které můžeme poskytnout těmto dětem, které jsou v problematickém prostředí, je právě pomocí jim, aby navštěvovali předškolní vzdělávací zařízení. Tak jednáme s ministerstvem práce a sociálních věcí o podpoře právě dětí, které třeba žijí na hranici chudoby, tak, že bychom je podpořili finančně a umožnili jim třeba právě v mateřské škole mít zdarma pobyt, to znamená včetně stravy a tak dále. Děkuji. Momentálně je teď ta unikátní chvilka, kdy obě ministerstva řídí jedna osoba, kdyby to mohlo fungovat, ale věřme, že to bude fungovat tak i nadále. Pan docent Michalík se chtěl s nějakou poznámkou ještě. Jenom technická informace pro účastníky, to bude vypadat, paní doktorka je z projektového týmu, ale ten materiál, o kterém teď budu mluvit, ještě neviděla, tak my jsme opravdu velmi rozsáhlý celek. Zpracovali jsme v sobotu ráno, pošleme ministerstvu tři dokumenty a ten jeden z nich se jmenuje Analýza četnosti činnosti asistenta pedagoga při poskytování úkonu sociální a zdravotní povahy. Zmapovali jsme to na vzorku 1700 asistentů pedagoga České republiky z 8000. Uznáte, že to je reprezentativní panel a poskytujeme, a proč o tom mluvím tady, my to poskytneme ministerstvu a zároveň to vyvěsíme na stránky, takže každý, kdo se chce podívat, jak je kvantitativně a kvalitativně druhově zastoupen tento typ činnosti, tak to najde na našich stránkách Inkluze UPOL. Děkuju. Děkuju pěkně, prosím vy. Dobrý den, moje jméno je Petr Vysuček a jsem tady zástupce speciálního pedagogického centra Duháček, které sídlí ve speciální škole pro sluchově postižené v Hradci Králové. Zároveň jsem prezidentem Asociace organizací neslyšících, nedoslýchavých a jejich přátel České republiky, což je zastřešující organizace nejrůznějších organizací zabývající se sluchovým postižením. Tak tolik na úvod. A co se týká integrace, inkluze, já musím říct, že tuto myšlenku velmi podporuji a myslím si, že je velmi dobré, aby se nejrůznější skupiny nějakým způsobem začlenily do většinové společnosti. Velký problém ale je, jakým způsobem se mohou začlenit právě neslyšící do většinové společnosti, jakým způsobem mohou neslyšící fungovat v běžných školách. Uvědomme si, že neslyšící děti
jsou úplně jiné než děti, které jsou na vozíku, mají mentální postižení nebo mají nějaký problém. A je to proto, že jako jediné neslyšící děti mají jiný jazyk. Tohleto je velký problém a já sám jsem si vlastně vědom, že díky tomu se stavím trochu do opozice k nějaké plošné inkluzi. A nejsem to jenom já, ale jménem zástupce, nebo jakožto zástupce této komunity. Já si uvědomuji, že se tahle otázka neslyšících a jejich inkluze opravdu neřeší a neřeší se dlouhodobě. Přestože my, nejenom jménem organizace ASNEP, té zastřešující organizace, se neustále snažíme vyvíjet tlak na ministerstvo školství, snažíme se jednat, snažíme se chodit na nejrůznější schůzky, informovat o tom, jaké problémy ve vzdělávání neslyšících jsou. Ale vzhledem k tomu, že skupina neslyšících je poměrně malá skupina, tak na ní pořád není brát ohled. Není brán ohled. Já samozřejmě chápu, že není možné přerušit nějaký proces plošné inkluze jenom kvůli jedné malé skupině, pro kterou se dle mého názoru odborníka inkluze plošná rozhodně nehodí. Ale byl bych rád, kdybychom se ve věci sluchově postižených nebo respektive neslyšících, tedy dětí, které mají jiný jazyk, než má většinová společnost, vrátili a znovu se zamysleli, jakým způsobem budeme vzdělávání neslyšící dětí řešit. My totiž nechceme, aby se stalo to, že neslyšící děti budou začleněny do běžné školy, nebudou tam mít kamarády, protože se s nimi nebudou moc povídat, protože nemají stejný jazyk, budou vyučováni učiteli, kteří nemají jejich jazyk, kteří sami vlastně na to nestačí a ve výsledku tyto děti budou až někdy v 10, 11, 12 letech zařazeny do škol jiných speciálních, kde už s nimi bude komunikováno v jejich jazyce, ale pro ně už to bude strašně pozdě. Oni tenhle ten mentální, kognitivní vývoj už nikdy nedoženou. A proto já bych vás chtěl bych vás poprosit na tomto místě a chtěl bych apelovat na všechny odborníky, kteří se touto otázkou zabývají, aby přestali odpovídat komunitě neslyšících na to, že otázka začlenění a vzdělávání neslyšících se bude řešit později, že se to vyřeší časem, ale aby jsme se opravdu vrátili na začátek a řekli si, jakým způsobem vzdělávání neslyšících budeme řešit. Děkuji. Když jsem, dámy a pánové, říkal, že chci slyšet názory z praxe, tak jsem myslel něco přesně takového, takže za to samozřejmě moc děkuju a dívám se do panelu, tušil jsem, že pan školní ústřední inspektor by byl tak laskav a něco by k tomu přičinil, možná i pan náměstek potom. Pane Zatloukale, prosím. Já děkuji velmi za tento příspěvek. My jsme v letošním školním roce poprvé do výběrového šetření zařadili testování žáků neslyšících ve všech školách, kde se vzdělávají. A to přesně z důvodů, které teď byly zde sděleny. To jejich vzdělávání je velmi specifické, jsou vzdělávání vlastně v dalším cizím jazyce, který musí zvládnout. A je velmi důležité vědět, jaká je vlastně kvalita vzdělávání v těchto školách, protože doposud jsme žádnou takovou přesnou informaci neměli. Já bych úplně se nestotožnil s názorem, že ta skupina neslyšících je malá. Já mám obavu, že je velká a že v hlavním vzdělávacím proudu máme významné množství dětí, které mají různý stupeň vady sluchu, ale my o nich nevíme. Diagnostikujeme je spíše pod jiným postižením, než které skutečně mají. A myslím si, že naším teď aktuálně úkolem bude připravit monitoring našeho systému, abychom zjistili, kolik vlastně těchto dětí v systému máme, abychom jim mohli dát patřičnou podporu. Děkuji. Jestli pan náměstek Fidrmus by to doplnil? Já také děkuji za tenhle příspěvek, považuji ho za velmi důležitý a koresponduje s tím, co jsem říkal na začátku, že je potřeba hledat i cesty k inkluzi, k začlenění, protože jsou to jednak osoby neslyšící, kteří jsou určitou specifickou skupinou. Jsou to také osoby, které jsou slepé nebo se zbytky zraku a komunikovali jsme i s kolegy právě, kteří třeba vedou takovéhle školy a ono to není úplně jednoduché.
tyto děti začlenit do hlavního vzdělávacího proudu, už třeba proto, že děti se zbytky zraku, oni potřebují speciální podporu v tom směru, aby se naučili určité návyky, které jsou pro ně specifické a které běžný asistent pedagoga asi neumí. Jsou to takové drobnosti, jako třeba, že si pastu nedávají na kartáček, ale používají jiné způsoby. A tady asi je jediná cesta, jakým způsobem to dělat, a to je vytvořit skutečně pracovní skupinu a vytvořit ji bezodkladně a s jednotlivými skupinami, ať neslyšícími nebo slepými a zbytky zraku, jednat a hledat cestu pro inkluzi, jakým způsobem udělat. Víte, protože jedna věc je, máme kurzy pro učitele, kurzy znakového jazyka, ale ono není jenom o to, aby ten žák uměl komunikovat s učitelem, ale je to o sociálních vztazích, o kontaktech mezi ostatními žáky, či do jaké míry tento žák je schopen komunikovat i s ostatními žáky. Jsou to otázky poměrně složité. Já osobně vítám, když se budeme setkávat v pracovních skupinách, a chtěl bych takovéhle pracovní skupiny, aby na ministerstvu a Národním ústavu pro vzdělávání, který řeší celou řadu oblastí s inkluzí, aby vznikly, aby jsme skutečně tyhle věci řešili okamžitě a řekli si, ano, tohle lze, ale také možná, jestli řekneme někde ano, ale tady je lepší, ta inkluze v tomhle směru nefunguje, ale pojďme ty věci řešit teď a hned. Já se zase nechci opakovat, pane náměstku, ale mám obavu, jestli zase není trošku pozdě. To bych mohl takhle tu otázku možná na této konferenci pokládat téměř u každého podtématu. Ještě chcete doplnit? Já se omlouvám. Ano, já se omlouvám, jestli mohu. Samozřejmě, ano. Já rozumím tomu, co říkáte, ale to jsou přesně ty věci, které se nám opakují dnes a denně. My vlastně neustále, kdykoliv jdeme na ministerstvo školství a jdeme řešit otázku neslyšících, tak se dozvídáme tohleto. Ať se nebojíme, že bude vytvořena pracovní skupina, a já už vlastně po těch letech těmhletěm slibům musím říct, že nevím, jak na ně mám reagovat, protože prosím, neberte si to nějak osobně, to není útok na vás, ale já opravdu jsem na ministerstvu školství za posledních 10 let bylo již několikrát. A já už jsem i trošku unavený, protože jediným výsledkem je, že vždycky se dozvím, že bude vytvořena nějaká pracovní skupina. Tak to je jedna věc. Druhá věc je to, že, jak jsem už se snažil říct, neslyšící jsou opravdu, na rozdíl od těch nevidomých dětí, specifické tím, že mají jiný jazyk. Český znakový jazyk je jiný jazyk. Je to jazykové a kulturní společenství. Nevidomé děti, přestože se naučí nějakým způsobem zařadí a integrují do běžné školy, oni mohou mluvit a komunikovat se svými slyšícími spolužáky. Neslyšící děti ano, neslyšící děti bohužel ne. A takhle to prostě bude, a to je situace, která se nezmění. Neslyšící děti se nenaučí slyšet, a já bych proto opravdu trval na tom, aby speciální školství pro neslyšící zůstalo a neslyšící děti nebyly integrovány do běžných škol. Děkuji za to doplnění. Vím o vás. Just a second, please. Pan docent Michalík se tvářil, že by k tomu něco... Dobře, dobře, v pořádku. Tak pokud ne, tak poprosím paní Sakel Lariadisovou, aby byla tak laskavá. A zase to uděláme s tlumočením, čili potřebujeme tam asi 2 mikrofony, jestli můžu poprosit, abychom to měli komfortní. Udělejme to komfortně, tak abyste si ho nepůjčovali, jestli s tím budete souhlasit. Děkuji. Jo? Takhle myslím, že to bude nejlepší. Prosím. Thank you. It seems we're at a juncture in what is happening in education in this country. Děkuji vám za prostor. Zdá se, že vlastně ta otázka vzdělávání ve vaší zemi stojí na rozcestí. And when I spoke earlier, I spoke of the importance of nothing about us without us. A ve svém projevu úvodním jsem zdůrazňovala to, že to nesmí být o nás bez nás. So I'm a little alarmed to hear that somebody has been trying to be listened to and is being told, don't worry, we've got it in hand. Čili je pro mě velice alarmující, když to teď slyším, že někdo se 10 let snaží oslovit ministerstvo a stále se dozvídá, nebojte se, my už vás řešíme. So in having the empty shelf to furnish, I think now is the important point of talking to all key stakeholders. A vy jste zmiňovali vlastně to, že, nebo zazněla to ta metafora, že se vytvořil ten prázdný prostor nebo to ta místnost, která musí být nějak zařízena. A já si myslím, že tohle je přesně ten správný moment, kdy je třeba mluvit s těmi, o kterých mluvíme. And I wonder if the ministers who are in presence here today from both the two ministries could commit to engaging in conversation
with all key stakeholders in preparing the guidance for getting Section 16 in practice. A mě by zajímalo, zda se zde doslechnu od zástupců těch ministerstev, kteří jsou zde dnes přítomni, zda mohou slíbit, že skutečně, aby se zavedl nebo dal nějaký reálný obsah tomu paragrafu 16, zda mohou slíbit, že ten reálný obsah mu dají ve spolupráci s těmi lidmi, kterých se to reálně týká. And I'd like, if I may, to offer one point of clarification. A ještě bych ráda vyjasnila jednu věc. From the perspective of somebody who is not disabled, it is possible to think that those who share an experience also somehow should be grouped together for some reason. Z pohledu člověka, který nemá nějaké postižení, to vypadá poměrně logicky, když si řeknete, že ti všichni, co mají nějaké postižení, mají společnou zkušenost a tím pádem by nějak měli být v jedné skupině. So I'd like to flag up the key difference between people who share an experience, for example, a physical impairment or a learning difficulty. Ale já bych ráda zdůraznila, že je tu veliký rozdíl mezi lidmi, kteří skutečně mají tu zkušenost toho, že mají nějaké postižení, ať už tělesné nebo například potíže s učením a podobně. And the difference between those and those who, as well as sharing an experience, also share a culture. A rozdíl mezi těmito lidmi, kteří nejenom že sdílejí nějaké to postižení, ale zároveň mají ještě i společnou kulturu. So the issue of the education for deaf children is a very, very particular, very specific and very important issue, and I think the deaf community has to be involved in these negotiations. A skutečně to téma výuky a inkluze lidí se sluchovým postižením je nesmírně specifické a rozhodně nelze ho projednávat bez jejich účasti. So the question is to the ministers, do they feel able to commit to including the deaf community in these negotiations? Tohle je tedy vlastně má výzva k zástupcům příslušných ministerstev, zda můžete slíbit, že tuto věc budete projednávat v součinnosti se skupinami zastupujícími neslyšící. Děkuji. Já jenom, než dám slovo panelistům, tak bych paní Sake Lariadisové rád vysvětlil, že máme takovou zvláštnost u nás v Česku. Když někdo chodí 10 let na ministerstvo, tak tam za těch 10 let na školství viděl kolik, asi tak 11 nebo 12 ministrů. Takže ono to není úplně jednoduché u nás. My jsme taková zvláštní země v tomhle. Za poslední 4 roky tuším 6 ministrů školství plus minus. No, to je u nás celkem normální, běžné. Tak, já se za svůj sarkazmus omlouvám, ale troufám si tvrdit, že je snad na místě. To není výtka k nikomu z vás, dámo a pánové, zde to je prostě prosté konstatování faktu. Kdo se toho tématu ujme? Já vím, že už o něm bylo řečeno mnohé, ale možná, pane náměstku, vy jste na ráně trošku tady, tak prosím. Tak určitě se tomu nebráním. Víte, tím, že jsem mluvil třeba o tom, že jsme s danou problematiku konzultovali s lidmi, kteří jsou zrakově postižení, tak to dokládá jednu věc, že tahle věc, že oblast a otázku inkluze neřešíme od zeleného stolu, ale že skutečně tady jednáme s lidmi, kterých se to postižení týká. A stejně tak já můžu říct, že chci jednat a chci, aby pracovníci ministerstva jednali nejenom s lidmi, kteří jsou slepí a mají zbytky zraku, ale zrovna taky s neslyšícími a dalšími lidmi, kteří mají handicap a potřebují určitý typ podpory. A to, co říká zákon, já si myslím, že je opravdu velmi moudré. Zákon mluví o tom, že je cílem poskytnout takovou podporu, která je v nejlepším zájmu dítěte. A tohle by mělo být tím hlavním motivem, které povede k realizaci, ke konkrétním krokům, které by měly vést k dalšímu vzdělávání dětí, k další cestě ve vzdělávání, ať je to cesta inkluzivní v hlavním vzdělávacím proudu, nebo ať to jsou speciální školy, které pro tyhle děti budou. Ale to je to, co jsem říkal na začátku, že je potřeba skutečně zvažovat každý handicap, která podpora je ta optora. Podpora nejlepší. A jestli, pane docente, vím o vás, ale jenom jestli, pane náměstku, ten problém u neslyšících opravdu není v tom, co já jsem teď slyšel a uvědomil jsem si, přiznávám se jako laik vlastně poprvé, že neslyšící děti mají opravdu jiný jazyk, jiný typ jazyka, než máme my všichni ostatní. Ta jejich čeština je vlastně úplně jinou češtinou. Tak jestli přece jenom tedy teď, pardon, při vší úctě k nevidomým, ale jestli zase jakoby ti neslyšící nemají natolik specifické
potřeby a požadavky, že by tohle stálo za to řešit nějak separátně, speciálně, nevím, možná se mýlím. Víte, ale to je přesně to, co jsem se snažil říct a možná jsem neřekl dost jasně, že Mluvám s každou se. Skupinou je potřeba jednat dobře, samostatně. Dobře, v pořádku. Děkuji za dovysvětlení. Pan docent Michalík, prosím. A mě ta otázka nebo námět pana kolegy Vysučka vybudil k jedné úvaze, řekněme si to teda otevřeně, protože on to řekl, plošná inkluze ve vztahu k žákům se sluchovým postižením. A v sále sedí někdo, řekne plošná inkluze ve vztahu k dětem s mentálním postižením. Takže já se zeptám, existuje tady v tomto státě skupina nebo nějaký ministerský úředník nebo nějaký inkluzivní šílenec, který nařizuje plošnou inkluzi u sluchově postižených? Neexistuje. Já o nikom takovém nevím. Mám tady na mobilu, mi tady svítí počet žáků se sluchovým postižením, kteří v září loňského roku vykázalo je speciální pedagogické centrum jako klienta se sluchovým postižením, jich 1097, z nich je přes 600 v prostředí běžných škol. Někdo je tam nařídil, někdo je tam donutil, kdo je tam poslal do těch běžných škol? Rodiče na základě paragrafu 36 školského zákona. Pane kolego, vaše organizace, a víte, že spolu dobře spolupracujeme, velmi úspěšně a intenzivně zalobovala ve sněmovně a dostala do paragrafu 16 svůj samostatný odstavec. To je výsledek vaší činnosti, vašich lidí a paní poslankyně Berdychové, budiž pochválena. A teď prostě stojí ta otázka ve vašem pojetí. Já chápu, že jste po 10 letech unavený. Já tam jezdím 25 let na ministerstvo a třeba pana náměstka vidím hrozně rád a unavený ještě nejsem, ale já vás chci poprosit, jezděte dalších 5 let, protože, a teď se dostávám k tomu podstatnému, co chci říct, my nejsme tak bohatá země, pane kolego, aby jsme mohli postavit v České Lípě, v Sušici, Mohelnici, v Hodoníně, v Hlinsku speciální školu pro děti se sluchovým postižením. My takhle bohatá země nejsme. My prostě rodinu dítěte ze Sušice budeme muset hold odkázat na základní školu Sušici a pojďme všichni společně udělat všechno pro to, a v tom už se s váma souhlasím, aby ministr, náměstek, akademici a SNEP udělali všechno pro to, aby ta učitelka v té Sušici to vládnout mohla. A o tom, že to dítě neslyšící je secakra vyloučený z kontaktu běžnými prostředky komunikačními módy naší většinové populace. O tom je krásná příhoda, to trošku odlehčíme. Vybavili jste si někdo ten pořad paní Jilkové nedávno, byl tam ještě pan ministr a bylo tam tlumočení znakového jazyka a po 5 minutách se paní Jilková, máte slovo, se tomu jde, rozčílila na toho tlumočníka znakového jazyka, že tam vlastně překáží. Takže a to bylo 30 minut v diskuzním pořadu, nebyla to ta hodina vyučovací. Ale rozumíte, to vybudovalo mě k tomu ta vaše poznámka, pane kolego, plošná inkluze sluchově postižených. Já o ní nevím. Nevím, že by ji někdo nařizoval. Ale hold těch škol specializovaných je 4-5 v republice. A těch dětí je 1000. Děkuji. Jenom jestli dovolíte, co na to říct, na to, co jste teď zmínil o tom televizním pořadu. No tak já vám řeknu jinou příhodu. Já jsem včera provázel u nás ve zpravodajství skupinu dětí malých ze druhého stupně a teď jsem byl strašně příjemně překvapen, když jeden kluk, nějaký televizní klub, se zeptal, a co když někdo ty vaše zprávy neslyší? A jiný kluk mu řekl, no tam je přece potom takhle vpravo ten pán nebo ta paní, co dělá rukama takový ty zvláštní věci. A já jsem říkal, jo, ono to na první pohled může vypadat jako legrační věci, ale pro někoho je to strašně důležitý. A teď ty děti začaly všechny kývat hlavou, jakože jo, a že vědí. Takže někdo to třeba nevěděl v některém pořadu a děti z televizního klubu to vědí. No, tak nic ve zlém samozřejmě. Ne, mě to udělalo radost včera, opravdu. Tak, prosím, nějaká další otázka nebo připomínka. Budu moc rád, když bude nějaká další ze sálu. Vidím tam vzadu jednu zdviženou ruku, vydržte, až k vám doputuje mikrofon, ať se dobře slyšíme. A i vás poprosím o představení se. Prosím. Dobrý den, já se jmenuji Zuzana Žampachová, jsem z Brna, pracuji ve speciálně pedagogickém centru a mými klienty jsou žáci s autismem. Já bych chtěla říct, že to je skupina žáků, kteří sice aktuálně legislativně podporu mají výbornou, což ukazuje i řada různých analýz, ale fakticky
je to obrovský problém. Jsou to žáci, kteří sice mluví česky naším jazykem, ale mají obrovský problém v oblasti sociální. A to je velmi handicapuje. A stejně tak, jako říkal kolega od sluchově postižených, tak i u nás je ten problém, že určitě není možná inkluze pro všechny žáky s autismem možná. Je otázka samozřejmě, protože školy samostatně zřízené pro žáky s autismem nejsou z historického hlediska. Je to jasné, protože jsou to žáci, kteří jsou ve většině diagnostikovaní až v posledních 10-15 letech, proto tak obrovský nárůst. Ale řada těchto žáků je v hlavním vzdělávacím proudu a bude jich v tom hlavním vzdělávacím proudu přibývat, velmi přibývat, protože poslední výzkumy ukazují, že zhruba 1% z populace je lidí s autismem. To je obrovské číslo. Školy bohužel však nejsou na inkluzi těchto žáků opravdu připravené, protože tyto děti většinou vypadají úplně normálně jako všechny ostatní děti, jen se chovají zvláštně a to, že se zvláštně chovají, je často nepochopeno pedagogy a vykládáno různým jiným způsobem, než by mělo být, čili ta podpora do budoucna těchto žáků bude klíčová. A já si myslím, že zase ministerstvo může sehrát velmi důležitou roli, protože podpora učitelů a metodická podpora, která je opravdu nedostatečná, protože těch pracovníků poradenských je velmi málo, kteří pracují s dětmi s autismem a mohou dodat tu metodickou podporu, tak určitě by mělo myslet na to, že potřebujeme mnohem víc těch pracovníků, kteří mohou se školami spolupracovat. Děkuju. Zase to beru jako výzvu směrem k ministerstvu školství, takže asi pan náměstek, jestli se k tomu aspoň ve stručnosti vyjádří, ale vypadá to, že pokyvuje hlavou. Tak děkuju za tuhle připomínku. Samozřejmě jenom pár časových dat počítáme s tím, že když jsme mluvili o tom, že paragraf 16 je v tuhle chvíli prázdná slupka, která je potřeba naplnit, tak jenom bych chtěl říct, že počítáme, že zhruba v polovině července bychom měli mít připravenou vyhlášku prováděcí k paragrafu 19, ten je zmocňovací a řeší paragraf 16. Součástí vyhlášky je katalog podpůrných opatření, na kterém spolupracujeme s panem docentem Michalíkem. Chtěl bych říct, že potom na podzim by měla proběhnout celá řada seminářů a že součástí připravované implementace potom paragrafu 16 je cyklus vzdělávání jak učitelů, ale tak také pracovníků školských poradenských pracovišť, školských poradenských zařízení. Počítáme s tímhletím problémem, víme to. Je potřeba dvě věci, aby z takové základní, aby učitelé splňovali jednak, aby byli vzděláni, aby věděli, jakým způsobem, aby uměli pracovat žáky, kteří budou inkludováni a na druhé straně, aby chtěli. A čili motivovat je a naučit je a samozřejmě vytvořit podmínky. Tenhle souvislost mě zase bude zajímat pohled škol, pane Němečku. Tady několikrát byla zmínka o připravenosti nebo nepřipravenosti otazník škol, o připravenosti nebo nepřipravenosti otazník pedagogů. Třeba pan docent mluvil o, předpokládám, že fiktivní pedagožce v Sušici, která by měla být připravena na to, že tam prostě má nějakého neslyšícího žáka. Tak pokud budu odpovídat obecně, teď nemyslím tedy jenom, pokud je o neslyšící. Na Sušici ne, ale zkuste být konkrétnější. Takhle, já jsem tady hovořil o takzvané rozumné inkluzi. Rozumná inkluze je ta inkluze, tak jak jsme tedy projednávali s řediteli základních škol, kteří jsou v naší asociaci, je taková inkluze, která bude prováděna v nejlepším zájmu toho žáka. Toho člověka. To znamená, jestli on se bude neslyšící cítit dobře v té naší škole, budou mu vytvořeny všechny podmínky pro to, aby tam v té škole mohl dobře fungovat, tak
ať je v té naší škole, ale pokud ty podmínky v té škole nebudou, on se tam nebude cítit dobře a bude se cítit lépe tedy v té škole, která bude zajišťovat tu speciální péči opravdu na trošku jiné, vyšší úrovni, no tak ať je v té škole. Já si myslím, že to je jeho rozhodnutí a rozhodnutí popřípadě jeho zákonných zástupců. A já si právě myslím, že paragraf 16 v této situaci umožňuje právě spolupráci všech těch tří stran, to znamená poradenského zařízení, školy a samozřejmě v první řadě zletělého žáka nebo zákonných zástupců nezletělého žáka a na základě takové dohody tu inkluzi provést. Já mám zkušenost třeba s tím, že spolupracujeme s jedním střediskem, kde jsou různě postižení žáci a vždycky se domluvím s panem ředitelem, s rodiči a on říká, ano, to by stálo za to to zkusit. A jsou teď v poslední době asi tři případy, ve dvou případech se to povedlo, žáci se včlenili, maximálně to nakoplo, ta spolupráce ve škole, spolupráce s ostatními, to je ta věc, která takto by měla fungovat. V jednom případě se to nepovedlo, neprospívalo to ani tomu žákovi, prostě celkově to nebylo dobře, tomu žákovi bylo lépe v tom zařízení, lépe tam fungoval, lépe tam prosperoval, bylo to k jeho prospěchu, takže v tom případě jsme se dohodli na tom, že to vrátíme, že prostě budeme postupovat tímto způsobem. A já si myslím, že prostě v té praxi to jinak ani nejde. Že to je cesta, kterou musíme jít. Ale mě šlo spíš o to, možná jsem se, je pravda, že jsem to nevyjádřil jako otázku, ale mě šlo spíš o to, z toho, co tady zaznělo předtím, zeptat se, jestli, když tedy ta potřeba toho žáka je saturována tím, že v té standardní škole má vytvořeny dobré podmínky, tak jestli ale přece jenom ti pedagogové jsou připraveni na to, že ne úplně standardním způsobem se k němu musí chovat. Budu upřímní, nejsou všichni připraveni. Někteří jsou připraveni, já si nemyslím, že se udělalo málo, že se udělalo docela dost v téhleté oblasti za posledních, 10-15 let, že se ta příprava výrazně zkvalitnila, ale na tu plošnou inkluzi a na ty některé speciální věci určitě všichni pedagogové připraveni nejsou. To je jeden z velkých úkolů, který musí české školství splnit, než vlastně ta inkluze v tom rozsahu, tak jak je uvedena v tom paragrafu 16, nastane. No děkuju za upřímnou odpověď. Tam byla zdvižená ruka, dám přednost tam, pak vím o vás. Ano, prosím, v tomto pořadí. Dobrý den, Martin Čimáček, dříve agentura pro sociální začleňování. Teď na rodičovské dovolené. Tak zase na druhou stranu, jak říkal jeden premiér, kdo z vás to má tohle, to je přece krásné. Promiňte, já se omlouvám. Chápete, že jsem to nemyslel zle, jistě. Já jsem vám chtěl takhle trošku naběhnout, abyste mi to vrátil, děkuju. Já se pokusím jenom stručně, jednak smekám před výsledky toho projektu, ale k tomu se ještě asi dostanu později. Mě teď ta diskuze vyprovokovala k tomu, abych se přihlásil, já nevím, jestli ještě umím mluvit, tak já to zkusím po těch dvou měsících. Mně se strašně nelíbí, když k té inkluzi přidáváme přívlastky a teď nevíme, jestli ty přívlastky mají pozitivní nebo negativní konotaci. Takže teď tady máme rozumnou inkluzi, máme tady plošnou inkluzi, někdo by řekl nějakou násilnou inkluzi, prostě těch přívlastků je celá řada. A když ten přívlastek někdo použije, častokrát tím říká, no tak já vlastně pro tu inkluzi jsem, ale tak trochu si vytváří prostor pro to říci, no ale ona vlastně není úplně pro všechny a teď jako pro koho teda vlastně je, kdo řekne, pro koho ta inkluze je ještě rozumná, pro koho už rozumná není. Já myslím, že to je úplně zbytečný ty přívlastky používat. Já bych navrhoval, abychom je zrušili konečně už. Jo, že je to prostě princip, který bychom měli do té vzdělávací soustavy konečně dostat. Máme proto určitou mimořádnou příležitost. To ještě bych chtěl říci, kolik těch příležitostí se vlastně sešlo v jeden čas. A říci si, že pokud ten princip toho, že ty školy jsou připraveny vzdělávat děti tak, jak jsou ve společnosti, tady není důvod prostě, aby školy nereagovaly na to, jak vypadá společnost, jak jsou v ní rozděleny
různé handicapy, potíže, individuální potřeby těch dětí, tak na to ty školy přeci, nebo ta vzdělávací soustava, nejenom ty školy, musí reagovat. A to je potom, řekněme, ta praktická inkluze. Teď jsem teda použil slovo praktická k té inkluzi, tak promiňte, je to inkluze, prostě takhle to má vypadat. Ta škola ví, co má dělat pro to, aby obsloužila děti tak, jak v té populaci jsou, aby je připravila na společný život, protože až oni opustí tu vzdělávací soustavu, tak tady ještě 50, 60 let budou vytvářet společnost. Takže budou se chovat tak, jak se během té vzdělávací dráhy naučili k těm ostatním, kteří mají určitý handicap, nebo jsou to prostě jiní, nebo potřebovali nějakou zvláštní podporu. Takže je to inkluze. Prostě je to vytváření prostoru pro to, jak ta společnost bude vypadat příštích 50, 70 let. No a já, protože už bych zase mluvil dlouho, jak se znám, tak já si potom ještě nechám něco do odpovědi. Já myslím, že o tom leco zvíte, takže mluvte klidně dlouho, jak potřebujete. Připadne mi ještě důležité zmínit to k další důležitou věc, která se stále opakuje, že vlastně školy a učitelé nejsou připraveni, školy a učitelé nejsou připraveni, specialisty máme někde ve speciálních a praktických školách, dobře, někde je máme, smekám, někde je moc nemáme, vím to z praxe, zažil jsem desítky základních škol praktických, kde ti specialisté nebyli, takže taky bych nerad, aby se to takhle jednoduše spojilo, že specialisty máme tam a jinde je nemáme, naopak znám desítky, spíše stovky základních škol běžných hlavního vzdělávacího proudu, kde specialisty máme, jsou to školy, které dělají inkluzi 10-15 let a mají první celou generaci dětí od první do osmé třídy, deváté třídy vychozenu a vědí, jak to vypadalo, když je dokázali od první třídy podpořit a vědí, jak to vypadalo v té deváté třídě a co se s nima stalo dál v vzdělávací dráze. To znamená, že tady máme mimořádně zajímavou zkušenost v těchto školách a jak říkám, jsou již spíš stovky a velmi intenzivně se zapojovali mimo jiné do tohoto unikátního projektu k těmto partnerům, takže si myslím, že tady máme mimořádnou znalost. Tak já bych jako nestavil to tak, že někde ta zkušenost jakoby je, protože jsou to specialisté a jinde ti specialisté jaksi nejsou. Naopak, ona ta praxe nám trošku napovídá, jestli ta konkrétní škola s těmi dětmi umí nebo neumí. No a tím se blížím k tomu, co jsem chtěl v tomto bloku ještě říci. Inkluze bude funkční do té míry, jak velké budou bariéry k rodičům a dětem a potom i k ostatním partnerům v tom území. V tom okamžiku, kdy ten rodič přichází s tím dítětem, které má nějakou vzdělávací potřebu k té vzdělávací soustavě a ptá se, co pro mě ta vzdělávací soustava udělá. To znamená, že když tam vidí, že tam je bariéra a ta bariéra je hned v té první základní škole sušici, tak on musí vymýšlet, co s tím udělá, protože tam prostě neexistuje prostor, jak to dítě s tou zvláštní nebo speciální, nebo jak tomu budeme říkat potřebou do toho vzdělávacího systému v tom místě začlenit. Ten systém té bariéry nesmí mít do té míry, kolik jich dokážeme odstranit hned a kolik v pozdějším vývoji. Ono to je drahé, některé bariéry se odstraňují složitě, protože to je nákladné, ale nejhůře odstranitelné jsou takové ty, které vyžadují určité investiční náklady, ty, které vyžadují jenom změnu, ne, promiňte, jenom, které vyžadují změnu v metodách práce, které vyžadují, a to je podle mého soudu vůbec to nejlehčí, změnu v přemýšlení těch, kteří rozhodují o směřování českého vzdělávání, tak ty se přeci dají nastavovat mnohem rychleji. Bude to začínat u paní ministryně školství, to je určitá příležitost, potom ministrovi nejlepším za 10 let, který odešel. Je to určitá příležitost na celém ministerstvu školství, která se pojí s řadou strategických dokumentů a která se pojí i s tím, jak budou použity výstupy z tohoto mimořádně zajímavého projektu, s mimořádně zajímavými dokumenty, které z něho vycházejí. Aby prostě s tou oporou, která je tady v zádech a která je větší, než byla v minulosti, to ministerstvo konečně řeklo, budeme realizovat inkluzivní vzdělávání. Je to první princip ve vzdělávací soustavě a budeme intenzivně pracovat na zrušení bariér na všech úrovních vzdělávací soustavy, počínaje právě tou předškolní přípravou a základními školami Sušici a kdekoliv jinde. A když tam ty bariéry na té institucionální straně nebudou, tak se mnohem z nás budou rozbourávat bariéry na straně rodičů a dětí. Ty bariéry na straně institucí jsou ty důležitější. Neházejme to furt na ty rodiče a neříkejme, oni přeci ty dítě poslali tam a tam a podobně. Neříkejme, že školy a učitelé na to nejsou připraveni a my nevíme, co s tím. My prostě popišme, jak vypadá struktura dětí a jejich potřeb v České republice. Popišme, jak vypadají ty bariéry na straně vzdělávací soustavy a pak je to, tak to prostě spárujme a ty bariéry postupně prakticky odložme. Myslím, že řediteli základní školy v Sušici teď zní určitě v uších. A jenom ještě jedna poznámka, vážený Martine, jestli dovolíte, tak byli dva nejlepší ministři školství za posledních 10 let. Jeden byl pan Dobeš podle bývalého prezidenta, druhý byl pan Chládek podle současného prezidenta. Takže jenom, aby to bylo úplně ujasněné.
První byl všech dob. Všech dob, já se omlouvám, tak to jsem snížil jeho význam. Tak, děkuju. A nevím, jestli někdo na to chce reagovat. Pan náměstek Fidrmuc, ano, prosím. Jenom krátce. Pan Šimáček mluvil o bariérách. Jeden z kolegů, myslím pan Němeček, na začátku mluvil o tom, že inkluze bude zůzovat odpor. A tohle je to naprosto klíčové, abychom si uvědomili, že to prvotní je, že musíme chtít. A druhý, že musíme umět. Děkuju. Tak vám jsem, paní Baslerová, slíbil slovo, tak vám ho rád dávám, prosím. Já jsem v podstatě chtěla rozvláčně říct, co řekl pan náměstek. Já jsem si pokládala otázku, když vy jste se ptal, jestli jsme na tu inkluzi ve školách připraveni. Já jsem poradenský pracovník a jako takový mám takovou měsíční zkušenost, že jsem byla v jedné škole, kde nově jsme teďka integrovali žáka se zrakovým postižením, s těžkým zrakovým postižením. A paní učitelka mě říkala, já když jsem viděla, že budu mít dítě ze zbytky zraku, tak jsem si říkala, to je v pohodě, to už mám zmáklý, to už jsem tady měla, takže na to už jsem připravená. No jo, paní Baslerová, ale on přišel a on je úplně jiný. Takže jako nikdy nejsme připraveni, furt se musíme připravovat. Je to proces, není to stav, který by byl někdy dosažen a je to proces, který bude dlouhodobě potřebovat podporu. My jsme v unikátní situaci, že stojíme na prahu něčeho v podstatě legislativně nového, protože jak už tady bylo řečeno, ono to v těch školách je. Ale my to teďka máme nějakým způsobem legislativně ošetřeno. A nesmíme tuto situaci promrhat, tak jak jsme ji promrhali u rámcových vzdělávacích programů. Protože tam jsme taky stáli na začátku nějaké nové reformy a zbylo nám z toho ŠVPčko, který má 600 stran a je zamčený v ředitelně. Takže tohle to asi nejde. A dovolte mi, abych si přihrála svoji speciálně pedagogickou asociační polívčičku. Aby to fungovalo, tak učitelé potřebují kontinuální pravidelnou podporu, ne vzdělávání, kde se jim vysvětlí nějaká jedna záležitost a pak už si učiteli poraď. Oni budou potřebovat podporu právě s každým tím žákem, protože každý ten žák je jiný. A stát si zřídil pro tuto podporu, pro metodickou podporu škol, školská poradenská zařízení. Aby ta podpora v těch školách byla efektivní, tak my potřebujeme, aby v těch školských poradenských zařízení byli opravdu erudovaní pracovníci. Zkušení, kteří mají zkušenosti s daným typem vzdělávání, kteří jsou erudovaní v poradenských technikách a tak dále. A my dneska chystáme kariérní systém učitele. Učiteli říkáme, když budeš dobrý, můžeš kariérně růst, uděláš si atestaci první, druhou, máš větší kvalifikaci, s tím se pojí větší finanční ohodnocení. Ale když jsem se snažila na ministerstvu zdůraznit, že by si i poradenští pracovníci, kteří mají těm učitelům radit, zasloužili kariérní systém a upřímně řečeno nás je 3000, takže by to nebyla taková darda jako u učitelů, tak jsem se dozvěděla, že to by to potom mohli chtít i vychovatelé. Ptám se za prvé, proč by to neměli chtít vychovatelé, dobře, tak máme nějakou finanční situaci, ale na druhou stranu si myslím, že ten poradenský segment je teďka tak strašně důležitý, že ten bude nositel těch změn do těch škol. Jestli tam prostě ten pracovník nepřijde a nebude ochoten vlastně fungovat tak, jak má a spíš nám z toho poradenského systému bude utíkat, tak budeme ve stejném ohrožení, jako se nám to stalo s RVPčky. Děkuju. Děkuju pěkně. Jenom já jsem na těchto konferencích vždycky hrozně rád, když vidím odborníky, jak se dělají poznámky z toho, co lidé z praxe říkají, protože to je podle mě na podobných konferencích vždycky úplně to nejcennější. A to, co vy jste naznačila, tedy, že paní učitelka jistě byla vzdělaná, jistě věděla, co má dělat, ale byla překvapená, že i když ten žák má podobný handicap, tak je úplně jiný. Tak to jenom ukazuje to, že asi žádná legislativa nedokáže všechny vměstnat do jedné stejné škatulky, protože každý jsme prostě jiný, včetně žáků se speciálními potřebami. Dívám se do panelistů, kteří přikyvují, takže asi žádná zásadní reakce odtud, ale mám pocit, že tam byla ještě nějaká otázka. Prosím.
Dobrý den, Dagmar Zápotočná, jsem rodič dítěte, které před 15 lety bylo zařazeno do procesu inkluzivního vzdělávání. Ono se to tak ještě tenkrát nejmenovalo, ale ve skutečnosti bylo naplňováno. Je to dítě s vážným postižením, už tady zmínila paní magistra Žampachová, autismus jako velmi vážný problém pro vzdělávání i pro toho nositele téhle poruchy. Takže náš syn s kombinovaným postižením autismu a mentálním omezením nastoupil tenhle proces a úspěšně ho již zakončil. Já svým civilním povoláním jsem právník a já jsem tady slyšela, myslím si, že to bylo od pana náměstka, že budeme se snažit, aby se vlastně nějak to vzdělávání a kvalifikace vyučujících rozeběhla a aby byli ochotní, já jsem tam slyšela to slovo ochotní, ochotní se vlastně do toho procesu pustit a vlastně se na něj připravovat. Já si nejsem tak úplně jistá, jestli my máme pracovat s kategorií ochotní. Jsou-li to profesionálové ve vzdělávacím systému, to znamená, vybrali si to povolání, jestli my vůbec máme jakoby ještě čekat na to, až budou ochotni se něco naučit, jestli získají odvahu, tak jak říkala paní doktorka Vaslerová, potřebujeme kvalitní poradenský systém, kvalitní poradenské pracovníky, které si myslím, že jako máme. Že máme a potřebujeme podpořit i třeba tím, že učitelé, to znamená ta druhá strana, jim bude rovnocenným partnerem, nebudou to jenom takoví ti stěžující si, jsou to ale všichni. Já musím teda pochválit mnoho učitelů, kteří opravdu předvádí krásnou práci. Ani za to nechtějí žádné odměňování, když bych tady mohla zmínit pana ředitele Fojsta ze základní školy Poběžovice. Tak to je klasický příklad toho, koho bychom tady měli vlastně oceňovat, dávat dobrým příkladem praxe a chtít, aby byli všichni na tom stejně. Děkuji. Děkuji za vaši zkušenost a určitě i odvahu. Pan náměstek se k tomu vyjádří, prosím. Tak, děkuji za tuhle poznámku i za paní kolegyně ze speciálního pedagogického centra. Víte, jestli jsem řekl ochotní, tak jsem tím nemyslel, že budou ochotní se zapojit do vzdělávání. Učitel musí chtít. Jestli nějak jakákoliv změna v životě jakéhokoliv člověka, jakéhokoliv z nás vyvolává odpor, tak to je tehdy, když jsme měněni. Když se chci měnit, tak to jde samo. Čili klíčový bod je motivace. A zrovna tak chceme učitele především motivovat a přesvědčit je, že jde o jednu klíčovou věc. Možná i proto jsou tady bariéry, o kterých mluvil pan Máček. Totiž naše vzdělávání je poměrně hodně zaměřeno na výkon. Měříme pořád nějaké testy, ale otázka je, jestli je úplně to pravé, kolik zvládnou naše děti početních operací za v nějakém čase a tak dále. Ale vzdělávání by mělo být především o člověku a my bychom měli vidět to klíčové a to je posun dítěte, jeho rozvoj jako lidské osobnosti, do které samozřejmě potom patří i znalosti. Když jsem říkal, že učitelé musí chtít inkluzi, tak jsem myslel to tím, že musí být k ní připraveni po té stránce, že vědí, proč inkluze je dobrá a o co ve vzdělávání jde především. Ale to neznamená, že se nebudou vzdělávat. Já bych chtěl říct, že tohle už je součástí na mnohých pedagogických fakultách, součástí už pregraduálního vzdělávání a že by to mělo být samozřejmé. Co se týká inkluze, do jaké míry byla, zazněly tady rámcové vzdělávací programy, školní vzdělávací programy. Víte, právě tohle to umožňuje to dvou stupňové kurikulum, které je v České republice zavedeno, že každá škola si může přizpůsobit a upravit školní vzdělávací program podle své vize, pokud se pohybuje v rámcových vzdělávacích programech. A to si myslím, že je velmi dobře, ale jsou mnohé školy, které to využili báječně a zaměřují se na tuhle oblast vzdělávání, na tuhle oblast vzdělávání a to je něco, co je nesmírně prospěšné. Jsou školy, které inkluzi umí, které ji dělají naprosto skvěle a není jich zas tak málo a to proto, že ty učitelé to viděli jako hodnotu a pustili se do toho v rámci svého školního vzdělávacího programu. A tyhle školy je třeba podpořit. O co jde teď? To jde o to, že to nemá být rozhodnutí školy, ale že to je opravdu celková myšlenka, která musí prolejnat celkovým vzděláváním. Pokud se týká kariérního systému, rád bych se k tomu vyjádřil. Celý kariérní systém nemenuje se kariérní systém učitelů, ale jmenuje se kariérní systém pedagogických pracovníků. A počítáme s tím, že ten kariérní systém bude vytvářen postupně. Teď ten první krok je kariérní systém učitelů, protože to je nejpočetnější skupina, je to největší balík problémů, který řešíme. Ale jsme domluveni tak, že chceme pokračovat a vytvářet kariérní systém pro všechny pedagogické pracovníky, a to včetně ředitelů, ale včetně také pracovníků školských poradenských zařízení, ale i vychovatelů dětských domovů.
Děkuji, pane náměstku. Jenom, jak jste mluvil, jste zmínil výraz početní operace. Vy jste byl, tuším, učitel matematiky, víte, jestli se nepletu. Taky jste říkal, že nejsme rádi, když jsme měněni. Já měl nejvíc pocit, že jsem měněn na hodinách matematiky. Dodnes, když se potkávám s mým učitelem matematiky, skvělý člověk, můj soused, tak vždycky mu říkám, vidíš, a pravdu jsem měl já matematiku, už nikdy nebudu potřebovat. On říká, ne, jsi chytrý kluk, přece víš, že je to královna věd a tak dále a tak dále. No, tehdy nebyly úplně speciální školy pro žáky, kteří měli rezistenci vůči matematice, takže doufám, že dneska už je to lepší teda. Doufám, že už jste ji ztratil. Ano, ne, tak určitě, samozřejmě, dávno. Dámy a pánové, omlouvám se za tuhle vsuvku, ale učiteli matematiky mám vždycky zvláštní pocit, byť pan náměstek je velmi sympatický člověk, tak já vždycky se obávám, že mě dá nějaký příklad za chvíli. Tak ještě nějaká otázka nebo připomínka v sále? Přiblížili jsme se k půl, takže pokud, dámy a pánové, žádnou nevidím, tak vám děkuju za skvělou diskuzi a zeptám se všech panelistů na závěr, jestli byli tak laskaví a učinili nějakou závěrečnou reflexi, třeba reflexi toho, já vím, že to bude znít trošku návodně, jo, ale reflexi toho, co si odnášejí z tohohle dnešního setkání, protože si troufám tvrdit, že bylo plné velmi zajímavých a velmi praktických poznámek z publika, pochopitelně i od vás, vážení panelisti. Začnu u pana Pravoslava Němečka, prosím. Ačkněte prosím jenom pačko, že se ohradím proti tomu, že pan náměstek říkal, že jsem tady vyjadřoval odpor k inkluzi, to vůbec není pravda. Já jsem říkal, že to v určitých jiných souvislostech a musím říct, že Asociace ředitelů základních škol inkluzi podporuje po všech stránkách, ale má jednu takovou věc nebo takovou podmínku. Nechce, aby to s inkluzí dopadlo tak, jak to tady říkala paní kolegyně, s rámcovými vzdělávacími programy. Chce, aby všechno bylo řešeno komplexně, aby to bylo řešeno přesně tak, jak pan Habar to tady prezentoval, to znamená, aby ta všechna kolečka do sebe zapadala, aby to nikde nedrhlo, abychom předložili nejen pedagogické veřejnosti, ale celé veřejnosti komplexní fungující systém. To slovo fungující je strašně důležité, abychom neudělali nějakou zásadní chybu, která by potom mohla vést k tomu, že bychom od inkluze mohli udělat i krok k exkluzi, tak jak někteří o tom také uvažují. Takže to je to, co chci říct, inkluzi podporujeme, ale za splnění všech těch podmínek jako systém, jako celek a myslíme si, že to je dobrý krok pro naše školství. Slova ústředního školního inspektora pana Zatloukala, prosím. Tak já se odnáším z dnešní debaty a diskuze takový námět pro další úvahy ve smyslu vysvětlování inkluzivního vzdělávání. Vždy a i dnes jsme hodně mluvili o těch, kterých se ta inkluze týká, to znamená těch, kteří mají nějaké své speciální vzdělávací potřeby, kteří mají nějaké své handicapy, ale už jsme moc jako nezmínili tu skupinu těch ostatních, tu většinu, které se ta inkluze stejně tak dotkne a v řadě případů to může být a bývá, aspoň se domnívám, že z těch škol, kde mají tuto zkušenost, že se to dotýká pozitivně. Že když přijde nevidomý žák do školy a přijmeme ho ve školek hlavního vzdělávacího proudu, že najednou i to chování těch ostatních žáků se zajímavě mění, že je ovlivňuje už jenom to, že v té škole je a nemusí být jejich spolužákem ve třídě. To samé se týká i žáků, kteří mají různé poruchy chování, a to jak v tom pozitivním, tak v tom negativním smyslu. Zatím jsme konfrontováni s takovým jasným a srozumitelným zdůvodněním, proč je výhodné, a to i pro ty děti, které v praktických a speciálních školách jsou, proč máme mít takto zaměřené školy, že to vlastně prospívá jim, ale už se vůbec nezamýšlíme, jak to prospívá těm ostatním, kteří jsou v těch ostatních školách. Jestli ten přínos nebude ve svém důsledku stejný, jak pro tu menšinu, tak pro tu většinu, ale v tom pozitivním slova smyslu. Děkuji, pane ústřední školní inspektore. Velmi zajímavá poznámka s tím, že vlastně jsme se bavili jenom o té menšině, ale že i tu většinu to nějak poznamenává, determinuje. A já myslím, že to bylo vidět i v tom spotu. Mně se fakt strašně líbilo, jak tam bylo řečeno, že mu ty ostatní děti pomáhali tomu klukovi z Mongolska. To se mi líbilo moc. Děkuji. Prosím zástupkyni ministerstva práce paní Zajacovou.
Tak já v podstatě navážu na to, co jsem říkala na začátku, a to, že vidím velkou příležitost v této systémové změně v oblasti vzdělávání i v rezortu práce a sociálních věcí, tak jak tady ta diskuze se stočila v té druhé části k přípravě poradenských pracovníků a spolupráci, tak jak jsme to nakousli na začátku, vnímám jako zásadní, a to přesahové mezi těmito dvěma rezorty, právě spolupráci, tu širší kolem toho žáka, jeho rodiny, a pracovat na tom, aby profesionálové, jak pohybující se v rezortu školství, tak v rezortu práce a sociálních věcí, měli podmínky pro to spolupracovat společně ve prospěch toho dítěte. A velmi si cením toho, že zde padlo, že ministerstva, ty ústřední orgány státní správy jsou připraveny spolupracovat i na té své úrovni státní. Děkuji. Vím, že pan náměstek Fidrmus byl zřejmě nejčastějším řečníkem z této strany sálu, ale přesto, jestli ještě něco byste dodal, tak vám ten prostor rád dám, prosím. Jsem moc rád, že jsem tady mezi vámi mohl být, díky za veškeré podněty. Já vždycky při takových příležitostech si vždycky znovu uvědomuji jednu věc, že chytrý je ten terén, protože ten vidí tu realitu ze všech těch možných stran, a spojovat tyhle pohledy znamená udělat dobrou, třeba i zákonnou normu, dobrá opatření. Díky za podněty. Uchopil význam takovýchto konferencí, jak jsem o nich mluvil i já před chvilkou, pan náměstek. Ne, já myslím, že to je zjevné, že jsem rád, když tohle člověk slyší i od zástupce ministerstva. Pan docent Michalík byl hlavním řešitelem toho projektu Systémová podpora inkluzivního vzdělávání v Česku, ale určitě ještě, nebo možná právě proto, by mohl být tím posledním, kdo řekne něco na závěr této části. Prosím, pane docente. Děkuji. Jsme na začátku, všechno začíná. Ta slupka, zaplať pánbu, že je. Pojďme všichni ten rok využít pro to, aby ty věci, které tady zazněly a které tušíme, a ono spousta tady nezazněla, například jsem překvapený z toho, že jsme v České republice, jsme v Praze a nemluvili jsme vůbec o penězích, tak to je takové pozitivní, ale zároveň je třeba říct, že nás to čeká, ta debata o těch penězích a spousta dalších, to je v té obecné rovině. No, abych neskončil tak státotvorně, jste se ptal, co si odnášíme, tak já se vždycky starám, abych měl klíče, mobil, brýle. Tomu rozumím, ano. Děkuju pěkně. Dámy a pánové, ještě jednou děkuju všem panelistům, ale jestli dovolíte, tak možná o stupínek víc děkuju vám, zvláště vám, kteří jste se zapojili do té debaty, protože si myslím, že tady zazněla celá řada velmi zajímavých informací a panelisté si je určitě zapíší, když ne za uši, tak prostě o nich budou alespoň vědět. V závěrečném bloku našeho druhého dne konference projektu Systémová podpora inkluzivního vzdělávání přišel pan Němeček, čili vypadá to, že dole už tisková konference pomalu končí, čili během chvilky asi dorazí i ostatní kolegové. Omlouvám se za toto zpoždění. My jsme ten spot, který jste viděli, je jeden z několika, které jsme natočili, tak pro ilustraci toho, co vlastně děláme, co to, jakým způsobem pojímáme tu problematiku. V závěru tady toho spotu jste viděli i nějakou hrubý seznam těch výstupů, které jsme se zavázali v rámci projektu vytvořit. V této části bychom se pokusili vám představit ty, které považujeme za ty důležité, a s tím, že bychom rádi tedy se věnovali právě těm různým přesahům na tu aktuální legislativu, na ty změny, které se chystají. Několikrát tady bylo řečeno, že ta novela je prázdnou slupkou, která čeká na své naplnění skrze zejména vyhlášku a reformu financování regionálního školství, čili ty naše výstupy se domníváme, že přichází v pravý čas, kdy je možné o těchto věcech diskutovat a je možné nějakým způsobem je zahrnout do těch diskuzí. Tak, já začnu krátkou prezentací, ne, tu druhou, prosím tě, pardon, krátkou prezentací několika modulů. Ten celý projekt byl koncipován i na základě tedy vlastně zadání ministerstva školství,
že řešil vlastně tři takové hlavní moduly. Jedním z nich byl ten katalog podpůrných opatření, potom celý velký balík spojený s oblastí asistenta pedagoga a veliký modul dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. Já vám nyní v úvodu představím ty druhé dva moduly. Kolegyně Pavlína Bastlerová v zápětí modul katalog podpůrných opatření a pan docent Michalík s kolegyní Lenkou Felcmanovou z České odborné společnosti pro inkluzivní vzdělávání v zápětí ty různé návrhy těch systémových změn a ty přesahy k legislativě, které jsme naznačili. Já jsem v té úvodní prezentaci říkal, že jsme se vlastně celé ty dva roky snažili nějakým způsobem získávat data, která jsme potřebovali pro co nejpřesnější vlastně designování těch našich výstupů, data, která prostě jsme třeba v těch statistikách, v tom systému nedohledali a považujeme prostě za klíčová. Dělali jsme to různými způsoby, kombinovali jsme různé statistiky i z jiných rezortů, dělali jsme několik šetření, ať již plošných dotazníkových ve spolupráci hodně s krajskými úřady, kterým bychom chtěli tímto poděkovat, ale zároveň i třeba se svazem města, obcí, prostě s dalšími institucemi, které nám pomohly dostat ty naše prosby k těm skupinám, které jsme nějakým způsobem chtěli mapovat. Zešla z toho celá řada zajímavých čísel, některá představí pan docent Michalík ve své prezentaci. Něco z těch analýz vidíte tady, těch věcí je víc. My na lecos z toho ještě finalizujeme a bude to k finálnímu předání a ministerstvu i široké veřejnosti do konce června všechno na webových stránkách. Teď třeba jsme pracovali na tom nacenění těch podpůrných opatření, což je poměrně zásadní návrh i v souvislosti s právě připravovanou vyhláškou dole na tiskové konferenci. Padl dotaz, jestli můžeme říct alespoň rámcově částku. Shodli jsme se, že v tuto chvíli nemůžeme, protože my v pátek máme ještě takový poslední jakoby expertní panel, kde chceme ta čísla ještě znova projít a přetřepat, protože můžeme říct, že ta čísla jsou vysoká a prostě ten nárůst bude, což pravděpodobně všichni víme od začátku, nicméně nějakým způsobem jsme to odhadli na základě těch našeho katalogu podpůrných opatření, ale nechceme v tuto chvíli říkat čísla, protože jsme slíbili nejdříve předat ministerstvu školství, což se stane až po té páteční diskuzi. Nicméně nárůst zcela jistě bude. Zajímavou analýzou bylo to, co je tady vytučněno, ta analýza očekávaného rozložení četnosti SVP podle stupňů podpůrných opatření. My jsme i ve spolupráci se školskými poradenskými zařízeními, hlavně tedy se speciálně pedagogickými centry, a skrze vlastně nový takový posuzovací nástroj, který jsme vytvořili pro ty děti, dnes nazývané jako sociální znevýhodnění a který jsme pilotovali na vlastně 4 tisících žácích na 10 školách, tak kombinací dat z těchto dvou zdrojů jsme došli k nějakým odhadům, jak vlastně budou, zhruba v jaké četnosti budou rozděleny ty děti, které podle té nové kategorie budou mít tedy speciální vzdělávací potřeby, tak kolik jich zhruba spadne do stupně 1, kolik zhruba do stupně 2, 3 až 5. A ta čísla jsou velká. Samozřejmě máme nějakou spodní hranici, máme nějakou horní hranici. Největší nárůst se samozřejmě očekává u těch dětí se sociálním znevýhodněním, protože ty dnes v podstatě oficiálně diagnostikovány nejsou, protože nebo velmi málo ve školské matrice z loňského roku je tuším 4,5 tisíce dětí se sociálním znevýhodněním, což samozřejmě neodpovídá skutečnému stavu. Čili tam u nich budou ty nárůsty desetinásobné v tom prvním stupni, který předpokládá novela bez finanční podpory, tak tam se jedná řádově o 10 000 dětí navíc v tom druhém, třetím stupni. Jenom u těch dětí se sociálním znevýhodněním jsme
v tom nějakém průměrném odhadu přišli zhruba na nějakých 30 tisíc dětí ve druhém stupni a zhruba 5-6 tisíc dětí ve třetím stupni. A to jsou tedy děti, které nemají zdravotní postižení a jejich nárokovost na tu potřebu podpůrné opatření vyplývá tedy z jiného než zdravotního důvodu. Čili, a to jsou děti, se kterými dnes ten systém vůbec nepočítá a ty peníze na ně určené nejsou. Čili jen v této oblasti půjde řádově o desítky tisíc dětí navíc, které podle nás zcela jistě budou vyžadovat podle toho zákona finanční nárokovost. K tomu jsou ještě další samozřejmě odhady za celou tu oblast zdravotního postižení. Čili celkově zcela jistě ten počet dětí naroste a ty finanční nároky budou. Tady jsou ještě pro ukázku další analýzy, které jsme zpracovali a můžeme se k tomu vrátit. Já ve stručnosti bych chtěl ještě představit dvě oblasti, to je jednak ten asistent pedagoga a potom ještě DVPP, než předám slovo dalším řečníkům. On je toho opravdu hodně, strašně těžko se to dá shrnout během jednoho bloku. V tom modulu asistent pedagoga jsme vytvořili standard práce, což je podle nás úplně unikátní materiál, řádově 100-stránkový, který ukotvuje tu profesi nově s ohledem na všechny ty zkušenosti z terénu, které tady za poslední dvě desetiletí máme. Je tam zdůrazněna ta potřeba metodického vedení, spolupracovala na tom spousta odborníků, bylo to na připomínkování. Myslíme si, že to je opravdu kvalitně připravený materiál, který prostě předložíme jako jeden z návrhů. Vytvořili jsme 11 velkých metodik, když myslím velkých, tak to jsou opět jako až 100-stránkové dokumenty, které pojímají tu práci asistenta pedagoga z různých úhlů, ať už jaksi průřezově, to znamená práce asistenta pedagoga v předškolním vzdělávání na prvním stupni, druhém stupni, základní školy, na střední škole, tak na práce asistenta pedagoga v konkrétních oblastech pro konkrétní typy zdravotních postižení, čili je to opravdu takové jako horizontální i vertikální dělení. Opět je tam řada postřehů z praxe, ty metodiky všechny byly pilotovány na školách, upravovány na základě těch zpětných vazeb, všechny ty, celé to ověřování jak těch katalogů, tak všech těch materiálů, metodik a dalších trvalo řádově měsíce, čili dali jsme si s tím velkou práci, záleželo nám na tom. Čili máme nějakých 30 nových metodik, které jsou opravdu konkrétními sadami toho, co lze dělat ve třídách. Zkoušeli jsme i síť metodického vedení asistentů pedagoga jako nějaký typ toho, jakým způsobem ta metodická podpora může být zprostředkovávána. Ve čtyřech krajích v průběhu celého školního roku 80 zapojených asistentů pedagoga celkem, čili 20 v každém z krajů, vždy 10 asistentů pro zdravotní postižení a 10 pro sociální znevýhodnění. Probíhala intenzivní komunikace, měli jsme metodiky, kteří je vedli na částečný úvazek v každém z těch krajů, jak osobní formou, tak jsme měli i elektronický diskuzní portál. Vše jsme to vyhodnotili v materiálu, který bude rovněž dostupný. Tak zde jenom mapa toho, kde všude jsme působili po republice jen v té oblasti asistenta pedagoga. A ještě úplně ve stručnosti shrnu tu oblast dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků, kde je to jednoznačné, je to důležitá součást pedagogové, pokud na ně samozřejmě jsou kladeny nároky, tak potřebují mít kam se obrátit, potřebují mít v dosahu možnost dozdělat se v těch tématech, která v tu chvíli potřebují. Jasně tady bylo řečeno dopoledne nebo v té panelové diskuzi, že inkluze, že školy na ní 100% nebudou připraveny nikdy, vždy bude potřeba prostě ty kompetence zvyšovat, čili snažili jsme se na to reagovat, dělali jsme si analýzu toho, co nejvíc terén potřebuje. Vytvořili jsme na 50 nových kurzů
které jsme 267krát zopakovali, vytvořili jsme různé nabídky kurzů pro asistenty pedagoga specificky, spolupracovali jsme s Českou školní inspekcí, teď doběhlo 11 vzdělávacích akcí v této oblasti, podobný turnus vlastně ve stejném počtu, trochu mimo rámec projektu, ale za spolupráce s námi proběhl už na podzim, čili ta spolupráce byla intenzivní. Celkově proškolených přes 5 tisíc účastníků, z toho 3,5 tisíce, více jak 3,5 tisíce za univerzitu, to tedy jenom těch pedagogických pracovníků, nepočítáme do toho ty zaměstnance České školní inspekce. Zde máte nějaká nejčastější témata, myslím, že je zbytečné, abych to četl. Je jisté, že některá se opakují častěji, některá je menší zájem, to prostě tak je. Tak. A zde vidíte mapu zase toho, kde všude jsme působili v rámci oblasti DVPP. Tak a předám teď slovo kolegyni Pavlíně Baslerové, která by vám představila katalog podpůrných opatření. Tak. Je to ještě ne? Dobré odpoledne. Je to slyšet? Jo. Dobré odpoledne, já vám řeknu jenom několik shrnujících informací, protože kdybych tady měla mluvit o katalogu, který se za 2 roky stal tak trochu mým dítětem, tak bych tady prostě mluvila 2 dny, 3 dny, týden a pořád bychom si měli o čem vykládat. Takže já na začátek jenom několik shrnujících informací. Katalog podpůrných opatření byl úplnou novinkou pro nás, pro všechny a my jsme vlastně vytvořili tým autorů, kteří v různých fázích tvorby katalogu byli různě rádi, že se do té tvorby zapojili. A já vám hned řeknu proč. Právě protože je to v podstatě nová věc, tak ten katalog byl několikrát přepisován, protože jsme si neustále ujasňovali, měnili jsme zadání autorům, protože jsme neustále jako přicházeli na to, že ten náš koncept, ta naše struktura není taková, jaká by měla školám vyhovovat. Nevíme, jestli jsme po 2 letech opravdu intenzivní práce dospěli k závěru, který je ideální, ale který je prostě byl v té době časově a textově možný. Jak už jsem řekla, tak podílelo se 90 autorů. Celkově bylo vytvořeno přes 1600 stran textu. Ten počet vám neřeknu přesně, protože katalogy se momentálně tisknou a víte, že když se to dá do sazby a pak se to vytiskne, tak tam prostě ještě ty stránky můžou nějaký uletět, ale je to rozhodně víc než 1600 stran. 14 měsíců trvala nejenom samotná tvorba, ale říkám, v těchto 14 měsících jsme několikrát měnili mantinely, několikrát jsme měnili zadání a snažili jsme se to udělat tak, aby ten katalog byl opravdu pro učitele pomůckou a ne další otravnou záležitostí, kterou se musí zabývat a která mu bude komplikovat život. Katalog byl v několika fázích připomínkován. Jednak teda bylo připomínkování při té samotné tvorbě, jehož cílem právě byla ta změna parametrů. Pak bylo jedno velké připomínkování od září do prosince loňského roku, kdy nám vlastně katalog ověřovalo v praxi 140 učitelů od mateřských postředních školy, od běžných škol po školy speciální. A to je věc, kterou bych tady ráda zdůraznila. Katalog podpůrných opatření není výhradně zaměřen a ani nemůže být na děti v inkluzi. Je prostě zaměřen na děti s potřebou podpůrných opatření. To jsou děti, kterým dnes říkáme děti se speciálními vzdělávacími potřebami. A my jsme tam vůbec neřešili, jestli je ten žák vzděláván v běžné škole nebo ve speciální škole. My jsme se snažili v katalogu nabídnout širokou paletu možných postupů, možných metod, možných nabídek
k podpoře těch žáků a samozřejmě, že ta forma vzdělávání bude ovlivňovat, po které té podpoře ten učitel sáhne, nebo kterou tu podporu mu doporučí školské poradenské zařízení, protože ji musí doporučovat s ohledem na to konkrétní prostředí toho dítěte. Ale není to tak, že to je jenom pro některou skupinu žáků. Je to prostě pro všechny, formu vzdělávání jsme neřešili. Ty 4 měsíce ověřování vlastně nás stály to, že pak přišla další velká vlna přepisování textů, protože kromě těch 140 učitelů připomínkujících, kteří vlastně se v té době stali zaměstnanci projektu, tak my jsme to připomínkování udělali naprosto veřejné. Přihlašovat se tam šlo anonymně, snažili jsme se prostě získat co nejvíc připomínek, nesnažili jsme se nějak omezovat, zjišťovat, kdo nám psal, jestli nám může psát, nemůže nám psát, a výsledkem toho bylo tady těch poměrně neuvěřitelných 4864 připomínek, které potom byly, pakliže byly relevantní, zapracovány do textu. Dále jsme nechali zpracovat 17 odborných posudků. Nejvíc odborných posudků měl katalog pro žáky s mentálním postižením a s oslabením kognitivního výkonu, tak se ta dílčí část jmenuje. A potom to také byla dílčí část zabývající se vzděláváním žákům se sociálním znevýhodněním. Asi vám nemusím vysvětlovat, proč. To jsou prostě nejvýbušnější témata. Celkem vlažně, mohu říci, veřejnost odborná přijala katalog dílčí část třeba pro žáky se zrakovým postižením, protože tam těch kontroverzí je nejméně, ale v této oblasti jednak těch dětí je nejvíce a jednak jejich vzdělávání je nejproblematičtěji chápáno v současné době. Takže jsme se snažili, aby teda ty oponentury byly z celého širokého spektra. Měli jsme tam samozřejmě zástupce akademické obce, ale také praktiku. Máme tam oponující i z jiných států, máme tam z Nového Zélandu, ze Slovenska a tak dále. Co, abych to shrnula, katalog podpůrných opatření bude vytištěn v 500 kusech, tečka. Tohle to, když si řekneme, při tom všem, co jsem tady říkala předtím, tak asi by se zdálo, že to je naprosto nedostatečné. Nám se to zdálo také, ale projektové možnosti byly opravdu vypsány tak, že od každého kusu bude vydáno 500 výtisků. Protože 500 kusů by vůbec nějakým způsobem neovlivnilo, nemělo šanci nějakým způsobem ovlivnit české školství, tak jsme se rozhodli, že vytvoříme elektronickou verzi katalogu. To je věc, na které se nyní intenzivně pracuje. Ještě to není dopracované a všichni si budeme držet palce, aby právě toho 30. června, kdy máme poslední den vlastně trvání projektu, aby stejně jako všechny ostatní výstupy byl ten elektronický katalog dostupný k veřejnosti. Jinak momentálně na našich stránkách katalog nenaleznete, protože tam byl celou dobu vlastně byla uveřejněna pracovní verze, ale protože nyní už je teda ta definitivní verze, jak jsem řekla, je v tiskárně, ta zaznamenala podstatné, v některých částech podstatné změny, tak abychom nemátli pedagogickou veřejnost a předešli zbytečným diskuzím, tak jsme ty pracovní verze stáhli, ale v okamžiku, kdy katalog bude vždycky ta dílčí část vytištěná, ona bude zároveň převedena do e-booku a e-book a PDF se postupně objeví i na těch našich webových stránkách a samostatným výstupem bude potom ten elektronický katalog. Tady vidíte, o čem vlastně mluvím. Katalog podpůrných opatření. On má jednu obecnou část a 7 dílčích částí. Pozorný čtenář, když si přečte, čemu všemu, jakým typům postižení nebo znevýhodnění jsou věnovány ty dílčí části, tak nazná, že nám tady chybí 2 zásadní a 1 nevýznamná dílčí část, protože v podstatě počet žáků s tímto typem speciálních vzdělávacích potřeb je nejčastější. Tak, schválně. Tak abych to nezdržovala, tak je to prostě dílčí část pro žáky se specifickými poruchami učení.
specifickými poruchami chování a potom také pro žáky s mimořádným nadáním. Na toto mi nezbývá říct si s Simmermanem, je to smutné, ale je to tak. Ministerstvo školství, když si vlastně ten projekt zadávalo, tak do zadání tyto tři cílové skupiny neuvedlo a přestože my jsme vlastně na to upozorňovali, tak projekt byl vypsán tak, jak byl vypsán a nebylo v našich silách personálních ani finančních a hlavně časových, protože těch výstupů za dva roky bylo opravdu hodně, aby se tyto tři dílčí části zpracovaly. Ale ministerstvo školství je si toho vědomo a dostali jsme ústní příslib, že do během toho roku do platnosti školského zákona budou tyto dílčí části zpracovány ve stejné filozofii a ve stejném formátu, jako jsou tyto dílčí části, které tu máte. No, o čem vlastně hovořím? Tak ta obecná část, ta vlastně uvádí čtenáře do problému, říká, co to jsou podpůrná opatření, provazuje zákon s oblastmi podpůrných opatření, tak jak my jsme si je v projektu vydefinovali, cíleně navazujeme na znění paragrafu 16, dovolili jsme si tam připojit jednu oblast, kterou paragraf 16 neřeší, ale která je vyšla z reality našich škol, a to je podpora v oblasti sociální a zdravotní. Já už jsem tady o tom mluvila ráno, takže tím bych nechtěla zdržovat. A významnou částí té obecné části je vlastně popis pracovních pozic, které se podílejí na aplikaci podpůrných opatření. My jsme se tak zcela v projektu nestotožnili se zákonodárcem, který dal asistenta pedagoga mezi podpůrná opatření. My říkáme, že asistent nebo naše filozofie je, že asistent není typickým podpůrným opatřením. Asistent pedagoga je ten, který vlastně podpůrná opatření uvádí v praxi, tak jako učitel je ten, který uvádí v praxi. Tak jako individuální vzdělávací plán není typickým podpůrným opatřením, ale je dokumentem, který shrnuje všechna podpůrná opatření. A protože to jsou věci, které jsou z více méně pro všechny ty dílčí části společné, tak i z praktického důvodů jsme je dali do části společné. Tak a v té dílčí části tady bych chtěla upozornit, že kromě těch podpůrných kapitol, kde, co si myslím pro učitele bude velice důležité, že se tam hodně věnujeme pedagogické diagnostice, protože učitel v prvním stupni podpory bude vlastně diagnostikovat, to znamená identifikovat problémy žáka v prvním stupni. To je výsostná doména škol a pedagogové někdy mají trošku snížené sebevědomí, a také mě teďka bylo řečeno na jednom semináři paní učitelkou, ale nám zakázali dělat diagnostiku, když se říká, že učitel nemůže, nesmí dělat diagnostiku, tak to je možná zakořeněný, ale omyl, protože každý učitel disponuje jedním z nejobvyklejších nástrojů pedagogické diagnostiky a to je pozorování. A je to jeden z nejcennějších nástrojů a právě to, co by měl učitel, na co by se měl dívat, co by měl sledovat, to je vlastně velkou náplní té části katalogu, která se jmenuje pedagogická diagnostika, protože my neřešíme zdravotní stav žáka, my řešíme dopady zdravotního nebo nezdravotního stavu do vzdělávání. To je ten hlavní posun paragrafu 16 oproti současnému stavu. Ale gro celého toho díla jsou takzvané karty podpůrných opatření. Ty jsou víceméně identické pro všechny ty dílčí katalogy. Jestliže máme úpravu v oblasti úprava vzdělávání, máme popsáno, za to jsme hodně často kritizováni, že popisujeme takové banality, jako kam se má posadit žák, ale ono v praxi mnohý učitel opravdu neví, jaký je rozdíl mezi tím, kam posadí žáka slabozrakého a nevidomého, že v tom jsou jako celkem zásadní rozdíly.
tak s touto kartou se třeba setkáte v každé dílčí části. Naopak tam, kde to autoři nepovažovali za potřebné, tak tam některé karty vypustili. Například, když už jsem tady zmínila tu oblast podpory sociální a zdravotní, nemají kolegové, kteří tvořili dílčí část pro žáky s mentálním postižením, nemají kartu medikace. No prostě, protože žádný lék na mentální retardaci ještě není. Jo, takže je to, snažili jsme se o stejnou linii, ale samozřejmě, že ta specifika jsou natolik různorodá, že někde se teda ti autoři nedrželi striktně společné struktury a trošku vybočili. No, jak jsem říkala, já bych o katalogu mluvila dlouho, tak radši mě utněte, protože jsou tady důležitější zprávy. Pakliže se seznámíte s úvodníma kapitolama obecného katalogu, budete vědět, jak hledat v katalogu dílčím a já slibuju, že tam 30. června bude, tak vám přeju pěkné prázdniny s katalogem podpůrných opatření. Naschledanou. Já děkuji paní doktorce Baslerové za představení katalogu podpůrných opatření jako jedné z těch stěžejních částí výstupu z našeho projektu. A poprosím ještě Lenku Feldsmarovou, aby řekla něco k těm návrhům systémových změn a pak bych vám hned dali prostor pro dotazy. Takže součástí projektu byly samozřejmě tady ty hmatatelné výstupy, které ocení učitelé, poradenčtí pracovníci a které se přímo týkají té každodenní práce ve školách, ale vedle toho jsme zpracovávali i různé expertní návrhy a analýzy, které už tady byly zmíněny, které vlastně mají směřovat k tomu, aby implementace toho systému podpůrných opatření do vzdělávání se skutečně povedla. Takže součástí těch výstupů jsou i různé formy návrhů právě způsobu financování podpůrných opatření. My v současné době jsme před tou revizí financování regionálního školství a nutně vlastně se do ní bude muset promítnout i to, jakým způsobem budou školám poskytovány prostředky na zajištění právě těch podpůrných opatření. Takže my jsme na základě i spolupráce s expertní skupinou, jejíž členové jsou také zde přítomní, a kterým bych velmi ráda poděkovala za to, že se s námi scházeli a dávali cenné podněty k té naší práci, tak jsme navrhli určité modely, které by byly možné a každý ten model jsme pečlivě popsali, jeho výhody, nevýhody a podmínky implementace a v té oblasti, jak už jsem řekla, financování podpůrných opatření, pak i samostatně problematiku a zprávy financování asistenta, pedagoga a nějaké možnosti, které ten systém jaksi může implementovat. My nemůžeme rozhodnout o tom, který a zda vůbec některý z těch modelů bude ministerstvem přijat, ale považovali jsme za důležité opravdu detailně je popsat, i popsat ten současný stav, upozornit třeba na nějaké ty nejpalčivější problémy a právě v těch modelech se více dotknout toho, jak by ty současné problémy mohly být ošetřeny. Dále výstupem bylo také zpracování podkladů k tomu prováděcímu předpisu, k tomu paragrafu 16, protože víme, že řada věcí vlastně v tom zákoně upravena není a očekává se, že bude tedy dopracován ten prováděcí předpis, který mnohé upraví ve větší míře detailnosti. Z tohoto úhlu pohledu opět katalog vlastně sloužil jaksi jako základní zdroj informací k tomu, abychom vyextrahovali ty podstatné informace, které by se měli promítnout i do té vyhlášky. Opět je to tedy nějaký návrh, který jsme předali ministerstvu školství, aby využilo, pokud to uzná za vhodné, tuto část právě, zejména v té části, kde je ministerstvu uleženo vlastně rozlišit normovanou finanční náročnost podpůrných opatření, kdy vlastně do těch 5 stupňů, tak zejména pro tuto část, my jsme zpracovávali podklady,
Dále jsme samostatně se snažili zpracovat i nějaké odhady toho, kolik to bude stát, protože kolega Habart již tady zmiňoval, že vlastně ta skupina dětí, za kterými v současné době jdou finanční prostředky školám formou toho příplatku k normativu, je menší oproti té skupině, která vlastně bude i finančně podpořena na základě toho nového paragrafu 16. Takže my jsme opravdu dělali, a nebylo to snadné, ty analýzy počtu toho těch předpokládaných počtů žáků, kteří budou mít právo na ta podpůrná opatření ve vzdělávání a budou mít právo i na ta podpůrná opatření s tím finančním nárokem. A na základě těchto údajů v kombinaci s těmi obvyklými cenami těch různých služeb i konkrétních pomůcek jsme se snažili namodelovat, jaké budou ty přibližné finanční nároky. Samozřejmě my to můžeme pouze odhadovat, takže spíš vlastně zase jako podklad ministerstvu jsme se snažili předat zejména to, kolik co stojí, a vymyslet nějaké jednotky, ať už to bude nějaká týdenní hodinová dotace nějakého odborníka, asistenta pedagoga, případně speciálního pedagoga v těch jednotlivých stupních, protože každý ten stupeň vlastně má být nějakým způsobem odlišen, buď podle finanční nebo organizační náročnosti. Pomůcky jsme se snažili rozčlenit pro ta jednotlivé typy pro ty jednotlivé typy postižení nebo znevýhodnění do těch jednotlivých stupňů a všechno tedy opatřit těmi obvyklými cenami, které jsme dělali zase na základě tedy analýzy trhu, a tak to všechny tyto podklady také vlastně ministerstvu poskytneme k tomu, aby v té vyhlášce, ať už o krajských normativech, pravděpodobně zde byla nějakým způsobem upravena ta normovaná finanční náročnost podpůrných opatření, což tedy ministerstvo vlastně musí zpracovat na úrovni toho prováděcího předpisu. Další tou velikou oblastí, kterou jsme se vedle toho financování v této aktivitě zabývali, je metodické vedení, protože víme, že jakákoliv změna, pokud je implementována do toho systému, tak nutně potřebuje podporu, aby se nestalo to, že prostě učitelé potom ten model odmítnou, protože prostě se necítí být podpořeni. Takže zase jsme dělali analýzu toho, jak to metodické vedení v současné době funguje, nebo spíše nefunguje, jak by mohlo fungovat, jaké jsou možnosti na těch jednotlivých úrovních systému a samozřejmě také, kolik by to stálo. Zase jsme se neuchylovali k tomu, že vybereme jediný model, popisujeme jich více a vždycky poukazujeme na ty výhody, nevýhody a podmínky implementace každého z nich. Protože jsme vlastně dospěli k názoru, že můžeme se a je dobré se inspirovat dobrou praxí, která vlastně nyní je v řadě škol, v řadě krajů, tak jedním konkrétním modelem, kterým jsme se inspirovali a snažíme se také, jak si ho převést v návrhu na systémovou úroveň, je vlastně krajská půjčovna právě těch nákladnějších pomůcek, protože v řadě případů víme, že prostě škola nakoupí pomůcku, ten žák odejde a vlastně třeba i velmi nákladná pomůcka, která má ještě, by mohla několik let sloužit, stojí na půdě, přikrytá igelitem, a tak jsme přemýšleli o tom, jak třeba toto upravit, aby zase nedocházelo, aby prostě ty pomůcky byly, ty drahé pomůcky, které jsou investičního charakteru, byly využívány nějak účelně a zároveň byly školám dostupné. A zde tedy jsme se inspirovali krajem Vysočina, který vlastně v prostřednictvím svého SP centra má takovou půjčovnu pro vlastně školy ve svém regionu a to půjčovnu vybavil a postupně samozřejmě dovybavuje pomůckami a ty jsou potom vlastně školám zapůjčovány. Zároveň je tam tedy realizována nějaká odborná údržba, která prodlužuje tu životnost. Tak tento model se nám velmi líbil a snažili jsme se tedy zpracovat takový návrh, že kdyby tohle to bylo na úrovni celého systému, tak jak by to vypadalo a kolik by to stálo. A považujeme to asi za efektivnější způsob, ale samozřejmě nemůžeme říct, že tento návrh bude akceptován, nicméně jsme ho zpracovali. Poslední tou oblastí, kterou už zmínila kolegyně Baslerová právě ještě v tom panelu, je oblast kariérního řádu pracovníků školských poradenských zařízení, kdy právě projekt zareagoval na to, že vlastně i v tom národním projektu, který se tím kariérovým systémem zabýval, bylo na tu skupinu pedagogických pracovníků působících ve školských poradenských zařízeních a ve školách zapomenuto, ono teda se týká těch školských poradenských zařízení.
i školních, tak obou, a tak se vytvořil nějaký návrh modelu, který by vlastně se zaimplementoval do toho systému kariérního řádu učitelů právě pro tyto pracovníky. Tak. To už byla teda poslední informace, nevím, jestli byly ještě zmíněny naše způsob komunikace s veřejností, to ještě bylo součástí KA13, ale tady poprosím možná pana kolegu Habarta, aby když tak se ujal slova, ty úplně poslední informace. Než... Děkuji, na to jsme asi zapomněli. Součástí projektu samozřejmě byla i práce s cílovou skupinou. Vydali jsme 6 čísel takového časopisu Škola All Inclusive, který každé číslo mělo řádově desítky stran. Snažili jsme se naplnit zajímavým obsahem, jak o projektu, tak hlavně o oblastech všech souvisejících, tak aby se ty novinky přinášely do široké odborné veřejnosti. Rozesílali jsme na tisíce adres, ta čtenost byla poměrně vysoká, čili i toto všechno vlastně bylo součástí toho projektu. Několik předchozích konferencí jsme pořádali pro odbornou veřejnost, specificky 2 akce pro školská poradenská zařízení. Prostě těch akcí byla celá řada. Jak jsem zmiňoval v úvodu, už teď vidíte, že ta prezentace úvodní byla poměrně dlouhá, a to jsme vybrali opravdu jenom to nejdůležitější a prezentovali jsme to v tom nejhutnějším tvaru, čili kdybychom chtěli představit všechno, tak tady asi jsme celý den. Nicméně chtěli jsme vám poskytnout možnost doptat se, diskutovat ty možné přesahy do současných legislativních změn. Několikrát bylo řečeno, že jsme v bodě, kdy něco nového, velkého může začít. My k tomu rádi přispějeme jak těmi výstupy, tak všemi zkušenostmi, které z projektu máme. A teď je ta možnost se o tom tady bavit společně. A poprosím i pana docenta, aby se zapojil do diskuze. Pokud máte už teď dotaz, prosím, přihlašte se. Nebo komentář k čemukoliv, co bylo řečeno. Je nám jasné, že oběty až za půl hodiny na půl druhou, že jedeme s krátkými přestávkami od rána zde. Nicméně prosím, ještě mobilizujte své zdroje. Za chvíli bude dole oběd. Ano, vidím dotaz. Děkuji. Tak Marza Potočná, ještě jednou dobrý den. Já bych se zeptala v kontextu kolegy, který zastupuje tady tu skupinu lidí sluchově postižených nebo děti neslyšících, jak se vám dařila ověřování pro tuhletu vlastně skupinu dětí s postižením? Je-li tady nějaká kazuistika, kterou jste vlastně vy v tom projektu prověřovali, a s jakým výsledkem? Čili... Omlouvám se, je to dotaz na tvůrce katalogu pro žáky se sluchovým postižením? Ano. Tak vedoucí toho autorského týmu, paní kolegyně Jana Barvíková, ta je v Ostravě, ta tady teď s námi není, tak já si poprosím paní doktorku Baslerovou, jestli by nějakou historku z hlediska ověřování katalogu pro žáky se sluchovým postižením. Tak pan Vysuček asi má nějakou veselou historku. Já teda nemám. Jako katalog prošel normálním způsobem ověřování jako všechny ostatní a kolegyně Barvíková neavizovala, že by tam byly nějaké výrazné věci, že by se změnil celý charakter té práce. Ale určitě nám k tomu řekne kolega Vysuček, protože se katalogem důkladně probírali, tak teď uslyším konečně to vysvědčení. Já si teď jenom nejsem jistý, vy jste mluvila o katalogu, ale ten dotaz byl na testování? Nebo na co přesně jste myslela? Možná zůstanu sedět. Na co přesně jste se ptala? Co se týče
katalogu. Já si úplně nejsem jistý, jestli na to mohu odpovědět. Určitě nemůžu říct, jestli to bylo dobře nebo špatně. Já si myslím, že stále se vracíme zpátky úplně na začátek, že je tam jeden velký problém, který vlastně není vyřešen. Oblast sluchového postižení je velice široká a já si myslím, že ty katalogy nebyly testovány nějakým způsobem v praxi, nebo nedomnívám se, že byly testovány ty, co se týkají sluchově postižených v praxi. Takže já nemohu říct, jestli byly nebo nebyly, jsou nebo nejsou dělány dobře. Pardon, tak teď já, aby nedošlo tak k nějakému komunikačnímu šumu. Pane kolego, zástupci vaší asociace byli přizváni na 2-3 odborné workshopy, kde byl prostor pro připomínky ke katalogu. Takže to je první zpráva pro auditorium. Katalogy byly jednak všechny do jednoho ověřovány přímo v praxi půl roku v práci s dítětem s tím, kterým postižením ve škole. Ti pedagogové zpracovávali rozsáhlé evaluační materiály, manuály a to bylo to ověřování v praxi, tedy těmi lidmi, učiteli, kteří nemají speciálně pedagogické vzdělání, kteří prostě mají a na nich vlastně jako kdyby v uvozovkách pokusných králicích jsme zkoušeli míru přístupnosti toho katalogu pro ty učitele, míru správnosti a využitelnosti těch navržených podpůrných opatření pro ty děti. A každý z vás, který psal metodický návod, jak otvírat ledničku doma manželovi, nebo metodický návrh pro své nezletilé děti, jak sekat zahradu, tak ví, že když píšete text, který má číst 3 lidi, tak už musíte se přizpůsobit těm třem. Když píšete text, který má číst 70, 90 tisíc lidí, tak oscilujete vždycky na hraně mezi dvěma mantinely. Ten první mantinel je odborná přesnost. Vy to dáváte v šanc odborníkům, kteří jsou mistři světa na problematiku kochleární implantátu a na funkci kladívka, kovadlinka, třmínku a oválného okénka, umí to říct latinsky, já ne. A vedle toho to dáváte číst paní učitelce při vší úctě, která je vynikající ve vztahu k dětem, ale řeknu to takhle, literaturu nemiluje. Takže vy to tam dáte, tu knížku, a teď čtete ty připomínky. A já vám řeknu, že gro, aby jsme poctivě probrali všech 4600, bylo tohoto typu. Já teď zjednodušu, 60, 60, 70%. Výborný, jsem ráda, že jsem to měla, pomohlo mě to, dělala jsem, je to dobrý. 15%. Ježíš, to je naprosto samozřejmé, proč to vůbec píšete, to přece děláme všichni. 15%. To je strašně složitý odborně, to se kdo s tím má dělat. A tohle byl ten signál pro nás, že to asi v kontextu nebylo špatně. Protože nemůžete napsat prostě knihu, která je určená pro 70 tisíc lidí, existuje pouze jediná kniha, která se líbí všem a to je 50 odstínů šedí. Ale my jsme nepsali takovou literaturu, my jsme psali katalogy a v podstatě, znovu opakuju, 70% těch uživatelů řeklo, že to přináší informaci, které rozumí a které umí využít. A k tomu, že nebyly ověřovány, tak to teda musím opravdu říct, všechny katalogy pro všechny dílčí zdravotní postižení. Já, jestli bych to mohla doplnit, tak vlastně ten katalog, tady ta dílčí část pro sluchově postižené, stejně jako ostatní dílčí části, byl ověřován 20 pedagogy. My jsme ty pedagogy volili tak, aby bylo zahrnuto spektrum od mateřské školy po střední školu, od speciální školy po běžnou školu. Aby tam byl i ten speciální pedagog, i ten učitel, který to vidí dneska poprvé, protože mu letos přišlo za jedinou základní podmínkou pro ověřování dílčí části katalogu bylo, že v tomto roce, v kterém ověřuji, mám ve třídě žáka nebo dítě s daným typem postižení. Samozřejmě, že všichni nebyli neslyšící, protože ani ta skupina nejsou všichni neslyšící, jsou tam i nedoslýchaví. Takže to bylo vlastně celé tohleto spektrum, bylo celkem logisticky náročné tu ověřující skupinu dát dohromady a jak už jsem říkala, ani katalog pro sluchově postižené, ani katalog pro zrakově postižené, ani katalog pro tělesně postižené nevyvolal žádné velké emoce. To neříkám, že nebyly připomínky, byly, ale nebyly prostě zásadní připomínky, tak jak tomu třeba bylo u katalogu pro mentálně postižené, kde jsme ještě vlastně v lednu, v únoru, už po ověřování, hledali termín, jak tu skupinu žáků nazvat.
Jo, ale tady prostě napsal se, ověřil se, byly připomínky, zapracovali se, ten proces byl poměrně, ne jednoduchý, jednoduchého nebylo nic, ale byl plynulý. Tam někdo vzadu se hlásí. Jo, ještě pan Vysuček. Já už asi jsem tu odpověď dostal, já jsem o tomhle testování, nebo já jsem se tohle testování neúčastnil, chtěl jsem vědět, kolik lidí se ho účastnilo, vy jste to už mezi tím řekla, takže děkuji. Dobrý den, jenom krátká poznámka za Marianu Kouckou z Člověka v tísni, která zároveň spolupracovala velice dílčím způsobem na katalogu pro žáky se sluchovým postižením. Co se týče těch připomínek, které zazněly od pedagogů, kteří ověřovali tento katalog, tak tam byl pozitivně hodnocen hodně, nebo byla pozitivně hodnocena oblast přípravy třídy na příchod žáka se sluchovým postižením a spolupráci s neslyšícími, případně s rodiči těchto žáků, kteří s tím mají větší zkušenosti, tak aby i třeba najetí společného způsobu komunikace a nastavení těch vzájemných vztahů hezky fungovalo. Takže to jsem si vybavila jako jednu pozitivní věc, kterou si vzpomínám, a kde byla participace neslyšících třeba hezky zapojena. Děkuji. Tak, já děkuji za komentáře. Jak vidíte, je to tak velká šíře a v mnoha těch výstupech jdeme prostě do takové hloubky, že prostě teď bychom se mohli bavit o nějaké analýze a potom zase o něčem úplně jiném a vlastně pořád bychom skákali po mnoha různých vlastně jakoby tématech, že ten projekt opravdu nabízí celou škálu různých témat spojených se vzděláváním žáků se speciálně vzdělávacími potřebami. Čili pokud je vyřešena diskuze k dílčí části katalogu podpůrných opatření, tak prosím, máte-li někdo dotaz k něčemu jinému, klidně ho vzneste. Dobrý den, Silvie Píchová, Edujna z Kafe. Já jsem se chtěla zeptat, jestli probíhala nějaká paralelní debata s tvůrci nebo s týmem okolo kariérního řádu, protože vlastně tento projekt vnáší zase úplně nové prvky kvality práce pedagoga, tak nakoliv byla nastavená nějaká synergie, jak na to reagovali, nebo jaká byla nějaká zpětná vazba z jejich strany. Děkuji. Tak, poprosím Pavlínu Baslerovou, aby... Tak se pojď. Tak já se vám k něčemu přiznám. Já jsem byla členkou realizačního týmu nebo toho projektového týmu, který chystal kariérní řád učitelé a byla jsem tam právě za oblast inkluzivního vzdělávání nebo za vzdělávání žáků se speciálními vzdělávacími potřebami a mým úkolem bylo vlastně do všech kompetencí učitele, ať už ve vztahu k sobě, ve vztahu ke třídě nebo okolí školy, vlastně naimplementovat všechny věci, které se týkají nebo vyplývají ze vzdělávání žáků se speciálními vzdělávacími potřebami. Takže tam byla tomu věnovaná velká pozornost. Byla jsem ráda, že se mě podařilo mnohé kolegy například z gymnázií přesvědčit o tom, že úspěšný učitel není jenom ten, který má žáky s vyznamenáním, ale že pro mnohé naše učitele znamená velký úspěch, že ten žák vůbec do školy přijde a i takového učitele, i takový učitel si vlastně zaslouží postupovat po kariérním žebříčku. Takže si myslím, že tato oblast tam není opomenuta. No, tak děkuji. Nevím, jestli bylo dostatečně uspokojivě odpovězeno, nebo jestli... Tak prosím, máte-li někdo další dotaz? On ten oběd stejně dříve, jak v půl druhé nebude. Nicméně
pamatovali jsme i na možnost, že třeba mnoho dotazů nebude. Pan docent má připravenou ještě krátkou prezentaci, která výslovně jakoby popisuje ty možné přesahy, ty souvislosti s tou novelou školského zákona. Čili, nebo ano, vidím dotaz. Že dobrý den, Zábranská, Liberecký kraj. Já jsem se chtěla zeptat, mě hned v tom úvodu, v tom úvodním domečku, kde jsme viděli žáka, učitele, asistenta, vedení školy, chyběla jedna malá, nikoliv nepodstatná složka, a sice úloha, role rodiče. Já vím, že to pravděpodobně nebylo nějakým hlavním cílem řešení projektu, nicméně i tak, jak je slyšet z terénu od škol, v některých vadách je to velmi zřejmé, například třeba při práci s logopedickými vadami je ta úloha rodiče nezanedbatelná a v podstatě pokud ten rodič nefunguje, tak se může leckdy školské poradenské zařízení škole, jak se říká, postavit na uši a nejde se posunout dál. Ačkoliv máme nastaveny dobré podpůrné opatření, a tak je někde, počítá se někde a zavazuje se někde rodič k nějaké své úloze, roli, vztahu v tomto systému. Děkuji. Děkuji za dotaz, jenom pro vysvětlení k tomu schématu, pak předám slovo kolegyni. Samozřejmě bylo to schéma, my jsme ten, toho žáka jsme zároveň vnímali i trochu jako vlastně tu rodinu, čili ten rodič byl vlastně jakoby obsažen v té postavičce toho žáka v tom domečku. Nicméně to téma samozřejmě stěžejní je zejména nebo hodně citlivé u dětí právě s tím sociálním znevýhodněním a my jsme na to pamatovali, jak v katalogu podpůrných opatření, tak v mnoha metodikách pro ty asistenty pedagoga i v mnoha právě jakoby doporučeních, čili prolíná se to komunikace s rodiči a související témata se prolínají vícero výstupy, ale možná poprosím o zpřesnění ještě. Ne, to jsem chtěla doplnit. My a ta školská legislativa rodičům neukládá vlastně žádné konkrétní úkoly. To je potřeba si říci, že školská legislativa upravuje to, co se děje ve školách. My jsme se ale právě proto, že ta cílová skupina, kterou byla v gesci tady naší části týmu, je hodně o rodině, o tom rodinném zázemí žáka, tak právě jsme se snažili do těch podpůrných opatření hodně promítnout ty dobré zkušenosti ze spolupráce s rodiči, co se osvědčuje, jakým způsobem je možné je zapojovat do činnosti školy a stejně tak na to bylo pamatováno i v té metodice k katalogu pro žáky se sociálním znevýhodněním, kde byly popisovány určité i dopady právě do vzdělávání, co zas nelze třeba těm rodičům vyčítat, protože prostě oni třeba skutečně ty kompetence nemají osvojeny a jakým způsobem třeba na to lze reagovat a jaká podpůrná opatření lze využít. Takže té spolupráci s rodinou jsme, myslím, věnovali velkou pozornost a konec konců jsou to i samostatná podpůrná opatření, která se přímo takto jmenují. Předtím jsem zmínil možnou prezentaci, ale tím jsem nechtěl upozadit otázky, ty jsou samozřejmě přednější, čili prosím, ptejte se, máte-li na co, zajímá-li vás něco k tomu řečenému. Pokud ne, tak možná poprosím teda pana docenta o tu krátkou prezentaci s tím, že jistě vyvolá další otázky, ale pak už bude těsně před oběrem. Já jdu s tím, no. Mě po takovém vyzvání, který Tomáš udělal, nenapadá nic jiného než parafráze, já teď nevím, jestli je to z českého nebe nebo z nějaké hry Jarice Romana, kde on říká, chcete to slyšet? A takový, abyste pak neříkali, že to nemělo cenu, jo? Tak teď mě to trošku takhle napadlo, ale byla to jenom parafráze, protože jsem byl vyzván a jenom poprosím prezentér, jestli funguje. V podstatě je to prezentace, kterou jsme měli včera v DOXu a ona je udělaná na základě odpovědi jakýchsi desítek a stovek kontaktů s lidmi z praxe, kdy v podstatě je to, týká se to toho tématu, že
každá změna je k lepšímu a každá změna je k horšímu. To je prostě otázka, buď je sklenice poloplná nebo poloprázdná, je to úhel pohledu. A vlastně stejně tak je to s tím paragrafem 16. Jo? My jsme teda dneska už ho pojmenovali jako prázdnou slupku a teď jde o to, jestli ta dužina, která v něm uzraje, bude sladká nebo trpká nebo kyselá, nebo jestli vůbec bude k jídlu. A to je celý to, kolem čeho se to točí a kolem čeho se točí poznámky a náměty a podobně. To jsme tady už opakovali 100krát, lex dura, set dura, máme rok čas, jde o to, aby tady ty symboly, které jsme tam snažili ukázat, abychom najednou prostě v červnu ředitele, v červnu 2015 s hrůzou nezjistili, že teda od září se něco blíží a že co se stalo nebo nestalo. To, proč to je, dovolte mě říct, prostě znovu zopakovat tu myšlenku, kterou jsem říkal i novinářům dole. Ty děti prostě v těch školách jsou tečka. Paragraf 16 nespůsobí nebo během horizontu měsíců nespůsobí něco dramatického pravděpodobně. Samozřejmě je to základ nějaké změny, která může pozvolně zvýšit počet škol připravených na různost svých dětí. To je prostě třeba říct, že tak to je. A ještě do úvodu úplně mi řekně, dovolte říct jednu věc, na kterou se ptali novináři, tady nezazněla a je potřeba ji znovu zopakovat. Souběžně s dnešními dny probíhá proces, úvaha o zrušení, nahrazení jednoho vzdělávacího dokumentu, který se jmenuje příloha LMP rámcového vzdělávacího programu základní vzdělávání. A vlastně časově se to sešlo do kontinuálně se schválením paragrafu 16. Méně informovaná část pedagogické veřejnosti se domnívá, že paragraf 16 a dokonce náš projekt nebo někdo v podstatě ruší zvláštní školy. Takhle je to interpretováno určitou částí pedagogické veřejnosti. Chci říct, že problematika zrušení, nahrazení, spíš transformace, možná přílohy LMP je složitá. Je to záležitost, která je v gesci ministerstva školství, nikoliv našeho projektu, my jsme se k tomu nevyjadřovali věcně. Pouze prostě konstatujeme, že tady je objektivně nějaká skupina, řekněme, 1 až 1,5% dětí, která má skutečné takzvané lehké mentální postižení, to znamená jejich kognitivní výkon, řekněme, že je modifikován tou existencí toho postižení, není tím modifikována celá jejich osobnost a neznamená to, že jsou a tak dále, nebudeme z toho dělat akademickou přednášku, jenom tím chci říci, že my nespochybňujeme to, že s těmito dětmi je třeba pracovat formami a způsoby odpovídajícími jejich postižení, tečka. K existenci nějakého typu škol a podobně se vyjadřujeme, řekněme, objektivně, zdrženlivě, nicméně znovu opakuju tu ranní myšlenku, český stát nikdy nebude tak bohatý, aby měl speciální školu pro každé postižení v každé střediskové obci. To bychom museli být opravdu Billové, Gatesové, abychom toto měli. Čili řada těch dětí bude v běžných školách, ona už tam je, a co víc, v těch běžných školách je dneska kolem 7-8 tisíc dětí, které byly dříve v tom separovaném školním modelu a oni odešli z důvodů, které jsou zřejmé, jejich přes 7 tisíc jsou v běžném školství, ale nemohou ve stávajícím modelu dosáhnout na podporu a to je odpověď na otázku, proč má vůbec k té změně dojít. My se tady pořád bavíme o nějakém počtu dětí, já jsem si dovolil vám ukázat počet dětí, které jsou v tom, čemu se říká nehezky regionální školství. Pojďme velmi rychle. 1,6 milionů součet základní školy 827. Zase někteří pamatujeme, kdy jenom na základních školách bylo číslo 1,4 milionu. Prostě časy se mění, o tempora, o mores. My žijeme a pořád bojujeme války, které už dávno proběhly. Tady dneska ráno byla řeč o tom, že ty speciální školy, a zaplať pánbu, že jsou školy pro zrakově postižené a pro sluchově postižené, ale když do té školy přijdete, tak tam dříve bylo 120 dětí, z nich bylo 100 zcela neslyšících nebo zcela nevidomých a dneska do té školy přijdete a tam je zcela nevidomých 20 a 90 a na internátě není žádný nebo 3, dříve jich tam bylo 60. A všechno ostatní jsou děti s kombinovaným postižením, které byly před 15 lety osvobozovány od povinné školní docházky. My prostě někdy používáme kategorie bez znalosti jejich reálného obsahu. A já znovu se chci zastat těch dětí, které to znevýhodnění nebo handicap mají, jsou v běžné škole a v podstatě my je připravujeme na to, aby jednou byli plátci daně. A ten konstrukt podpůrných opatření má směřovat k tomu, aby v podstatě tu podporu dostali a byli úspěšné. A kolik těch dětí je?
já nevím, přes ty židle si je to vidět, můžu vás poprosit, Tomáši, kousek. Tam je potvrzení toho důkazu, který jsem říkal, že v režimu takzvané individuální integrace je už dneska, je to všechno ze zahajováku roku 2013, 2014, je už dneska nadpoloviční většina těch dětí. Prostě to tak je, oni tam jsou. Takže já znovu opakuju, chápu podpůrná opatření a paragraf 16 jako jakousi splátku dluhu těm učitelům a těm dětem do škol, které tam jsou. Na druhou stranu je poctivě upozornit na to, a my to děláme v projektu velmi intenzivně, že tady tohleto číslo 103 tisíc zcela nepochybně naroste. Když vezmete počet dětí se sociálním znevýhodněním, nemluvil jste o tom, Tomáš, tak vlastně dneska to školství, ti ředitelé v tom, čemu říkají zahajováky, tak v tom září vykáží 4600 dětí se sociálním znevýhodněním. Každý ví, že v této republice je dětí daleko víc. A zároveň je třeba jednoznačně říct, jaký se to někdy podsouvá v té méně informované části, když se řekne sociálně znevýhodněný, že ten někdo mluví o Romech. Nemluví. Problematika znevýhodnění z takzvaných sociálních důvodů, je to komplexní nebo sociokulturních, je daleko širší a opravdu nejde pouze o Romy. Je dneska ty sociálně, jsou tady větší odborníci než já na problém sociálně vyloučených lokalit. A ten důvod, proč to bylo přijatý, je jednoznačný. Prostě ten stávající model je rigidní. Dítě má těžké zdravotní postižení nebo má postižení, a nebo má sociální znevýhodnění a nejde za ním žádná podpora, nebo má zdravotní znevýhodnění, nejde za ním žádná podpora. A když má těžký zdravotní postižení, tak dostane v 5 letech 80 tisíc a těch 80 tisíc si na tom zádu, v tom baťušku nese sebou až k maturitě, přestože v prvním ročníku by třeba potřebovalo 120 tisíc, ale v 7. třídě jenom 20 tisíc. Ale ten školský systém na to neumí reagovat, protože nemá to vertikální členění těch stupňů podpory. Dalším důvodem, proč je potřeba vlastně ta podpůrná opatření dostat, je výsledek výzkumu, který jsme uzavřeli, myslím si, před 12 dny a s velkou podporou a s velkým poděkováním krajským úřadům jsme získali názory 4123 pedagogů, přes 1000 ředitelů. Pane kolego, těším se, že vám zašleme do asociace přes 1000 ředitelů. Myslím si, že to je velmi, jsme za to vděční, za ty názory. A byli jsme velmi otevření, chtěli jsme jejich názory na to, co podle nich přinesou podpůrné opatření, čeho se bojí a tak dále. Zpracováváme to, dneska vám ukážu první kousek, ale první je, že to červené číslo je, že nemá příslušnou kvalifikaci ta učitelka a ten učitel. Takže prostě my se tady tváříme, děti tam jsou a říkáme si, tak ta paní to nějak zvládne. No zaplať pánbu, že to zvládne, ale měla by dostat víc. Paragraf 16. Nebudu se mu věnovat, já jenom zdůrazním tady, já mám smůlu 2 dny už na prezentéry. Včera nefungoval, dneska už funguje. Čili to je věta ze zákona. Náš projekt ji nevymyslel a je prostě tam a zní tak, jak zní. Žáci z SVP mají právo na bezplatné poskytování podpůrných opatření školou a školským zařízením. Prostě stalo se a je našich všem úkolem nás, pedagogů, všech lidí, kteří kolem toho jsme, podívat se na to, co můžeme kdo udělat pro to, aby se ta dikce toho zákona naplnila. Co se musí stihnout, to je pro vaši zajímavost tohle, kdyby pan náměstek říkal, co musí udělat ministerstvo, tak tohle to jim říká zákon. Musí říct, k čemu jsou, v jakých stupních jsou podpůrné opatření. Normovanou finanční náročnost, to je kategorický požadavek. Kolik to bude stát, jak ty peníze do školy doputují. Musí se popsat postup školy před přiznáním podpůrného opatření. Organizaci, jak má podpůrné opatření poskytovat, jaké jsou pravidla vzdělávání ve třídách a školách samostatně určených pro žáky s postižením. Paragraf 16 nadále počítá s existencí škol samostatně určených. To všechno jsou úkoly, které se musí splnit. Příležitosti a rizika, jaká jsou v oblasti diagnostiky podpůrných opatření. Tady je třeba říct jednu věc. Doteďka jsme ukazovali tamto číslo, jestli si vybavíte, 100 000 dětí, z toho 1,6 milionu dětí, 100 000 dětí si v uvozovkách pořídí od školského poradenského zařízení ten status SVP. A dělají to školská poradenská zařízení a už 10 let tady máme takové mlčení, legislativní, organizační, svým způsobem neuvěřitelné, kdy v roce 2005 jsme do zákonu napsali větu. Existuje speciální vzdělávací potřeba z důvodu takzvaného sociálního znevýhodnění a do druhé části zákona jsme napsali speciální vzdělávací potřeby definuje školské poradenské zařízení a už jsme nikdy neřekli, kdo řekne, že má to sociální znevýhodnění. To
prostě 10 let se, máme něco napsané v zákoně a 10 let kolem toho chodíme. Představte si v medicíně, kdybychom napsali, že zavedeme prostě totální endoprotézu toho titu a pak jsme 10 let neřekli, kdo ji bude dělat a z čeho ji bude platit a jak ta totálka bude vypadat. A ve školství to šlo. Takže v tomto smyslu ta základní příležitost, ta rizika je taková, aby v podstatě jsme se všichni probrali a řekli si, co se teda za ten rok musí udělat, aby se zase dalších 10 let něco nestalo jenom prázdnou slupkou. A vysvětlím ještě, jaký to má dopady. Tak ti ředitelé zaplať pánbu mohli čerpat z nějakých dotačních rozvojových programů, které třeba byly nesystémové, to je jedno, ale byly zaplať pánbu za ty dary, ale v podstatě podle metodiky těch programů si oni určovali, kdo je sociálně znevýhodněný. Pakliže ten konstrukt toho zákona je napsaný tak, že podpůrná opatření od druhého stupně nesou peníze, tak přece musí být určen někdo, kdo ten status nebo to podpůrné opatření v tom stupni podpory přizná, ale už to asi nebudu moc být já, kdyby zákonodárce třeba řekl, že učitelé na pedagogických fakultách budou mít příplatek podle toho, jak jsou dobří, a zároveň by řekl, že to, jak jsou dobří, rozhodne ten učitel. To já by byl asi nejlepší. Víte, jak to myslím? Nahrál bych si trošku do kapsy. Takže tady musí být někde uvedeno prostě kdo. A zase jsou tady někteří kolegové, a neříkám to kvůli doktorce Baslerové, aby se mnou po cestě domů nemluvila třeba, říkám to, protože jsem o tom přesvědčený. Ta školská poradenská zařízení, tak jak jsou kapacitně personálně vybavena, to v podstatě úplně celé nemohou zvládnout. My tady říkáme, že od 1. září 2016 bude platit ten zákon, a já nejenom tady, ale všude, kde chodím, říkám otázku, kdo a dokdy rozhodne, že těch stávajících 100 000 dětí bude přičleněno k těm jednotlivým podpůrným opatřením? Kdo to udělá? Udělají ty SPCčka v noci z 31. srpna na 1. září 2016, nebo jak? A další věci, příležitosti a rizika. Myslím si, že se rýsuje jedna možnost, že by se třeba, ale to musí rozhodnout legislativa ministerská, že by se třeba nějakou dobu nechali doběhnout ta stávající překryv nějaký a tak dále. Ale je to obrovský úkol. Čili opakuju, proč je nutný diagnostiku zpřesnit? No, jaký jiný důkaz chceme než statistiku? Není to ta, kterou jsem si sám sfalšoval, jak říká klasik. Je to skutečně reálná statistika s údajů bývalého UIV, dneska teda odboru ministerstva, který má úžasný data, nádherný data, jenom se mi zdá, že se s něma nepracovalo dlouhá léta. Takže prosím vás pěkně, tady vidíte podíl dětí v základním školství v jednotlivých krajích, kteří v tom roce byli vykázáni v zahajovacích výkazech jako děti se speciálními vzdělávacími potřebami, pardon, se zdravotním postižením, nejenom se SVP. Od 4%, co tady kolegyně moje drahé, které jsou z jednotlivých krajů, tak to není nic o krajích, prosím nás. To je o tom, že byste se tam nenašli, řekli moc nebo málo, jo, to ne. Ale prostě to není možné, to, co vidíme, není možné a přesto to existuje. Proč to není možné? Není možné, aby zemička, která je tak homogenní, která je tak v podstatě stejná, liší se trochu regionálně, jistě Ústecký kraj se liší od kraje Zlínského a Olomoucký od kraje, já nevím, Karlovarského, ale taková prevalence prostě rozdílná není možná. Ta je dokladem jenom toho, že ten systém funguje tak, jak potřebuje, a ne tak, jak potřebují ty děti. Takže to je první prostor a ve vztahu ŠOPO ze školy. Pro školy, pokud jste tady ze školy a byla tady zmínka o rodičích, tak my jsme měli přece celou skupinu rodičů, kteří trošku chytračili a chodili s dítětem tam či onde a přinášeli nějaké zprávy a do školy nám něco dali nebo nedali. A ten zákon na to myslí a oddělil zprávu z vyšetření od doporučení, takže vlastně tu zprávu z vyšetření jako údaj obsahující citlivé údaje o zdravotním stavu dostane ten zákonný zástupce, ale doporučení ke vzdělávání pošle školské zařízení přímo k vám do školy. Takže vy ho tam budete mít. Takže tak jako drobná jako kdyby jako řešení toho jednoho z mnoha problémů, které byly. Příležitost je v podstatě odpovědnost školy za poskytování podpůrných opatření. Otázka je zrovna u toho asistenta pedagoga plus u toho poskytování vzdělávání v bezbariérové úpravě. Já tady používám takovou jako kdyby humornou historku, ale ona docela signalizuje závažnost a rozdílnost úhlu pohledu na některou věc. Mám teď na mysli to podpůrné opatření poskytování vzdělávání v prostorách stavebně a technicky upravených. Víte, co mám na mysli? Že podpůrným opatřením je laicky, že je bezbariérová škola. Ten
proces tvorby toho zákona má ty připomínkový kola a tak dále. A ti, co jste tam byli, tak to bylo před rokem a půl na ministerstvu, to bylo to květnový kolo vypořádání připomínek a potom ještě bylo jedno ve sněmovně, kdo byl na školském podvýboru. A jestli si vzpomenete, tak zástupci, buď to byla asociace města, krajů nebo zřizovatele, prostě těch lidí, kteří jsou odpovědní za to, říkali, nedávejte tam, jak to tam může být, my na to nemáme peníze. A tam vystoupil jeden vysoký úředník a říká, já jsem jenom státní úředník, ale teď teda vystoupím z role a řeknu otázku, jak můžete chtít, aby to tam nebylo. Já se vás ptám, co jste tam dělali v těch obcích 20 let. Vy jste dělali nějaké akvaparky se stavěli a vy nemáte bezbariérovou školu. My máme úmluvu o právech zdravotně postižených, my máme úmluvu o právech, to nejsou moje slova, já transponuju to. Já jsem se musel trošku smát, protože vedle mě seděl kolega Václav Krásl, prezident postižených na vozíku, který přece měl první křičet, ať se je každá škola bezbariérová, a Krása mohl spokojeně sedět a takhle si přást rukama, protože vlastně poměrně vysoký státní úředník řekl jinému veřejnému úředníkovi z jiného odvětví veřejné správy, říká, no, ale my jsme to dávno 20 let měli mít. A když řeknu svoji soukromou mínku, já kdybych to psal, tak tam dám odkladací ustanovení o 3 roky, aby prostě si ta obec v tom rozpočtu ty prachy našla. Ale dobře, nepsal jsem to, psal to někdo jiný, tak to tam dal od září. Tak je rok a na uklidnění, abych tady nevzbuzoval vášně a hrůzu, že se prostě budou za miliardy přebudovávat školy. Ta věta je napsaná tak, že jako většinou v právu umožňuje takový určitý výklad v prostorách stavebně nebo technicky upravených, čili je možný prostě poskytovat to vzdělání v části té školy, je možný použít dočasných prostředků přemisťování a tak dále, nechci se do toho zamotávat. Příležitosti, rizika. Když jsme u těch asistentů pedagoga, tak já trošičku alibisticky, až ten zákon začne platit, vždycky jsem říkal panu ex-náměstku Fričovi, až ten zákon začne platit, tak se bude hledat viník, tak já trošičku alibisticky dopředu říkám, že násobně vzrostou požadavky na služby asistenta pedagoga. Vyplývá to z jednotného prostého závěru. Toto je výsledek jiného výzkumu, o kterém tady Tomáš mluvil, že jsme dělali, je z ledna února, měli jsme 1733 asistentů pedagoga, což je z 8000 poměrně jako plastický obraz. A tady máte skupinu dětí, u kterých, nebo druh zdravotního postižení, u kterých ten asistent působí. Prosím vás, je to no, ten nejvyšší sloupec je děti s poruchou autistického spektra, menší sloupec mentální postižení a zelený sloupec kombinované postižení. Součtem těchto sloupců dospějete k číslu 70% asistentů pedagoga působí u dětí, které jsou v podstatě nějakým způsobem zasaženi v té své kognitivní složce. Takhle to asi řeknu. Zároveň v jiných statistikách si poměrně přesně můžete odvodit, kolik těchto dětí v republice je. A zároveň si můžete odvodit, co to znamená, když v paragrafu 16 je napsaný věta, že podpůrné opatření je nárokové a že je poskytováno bezplatně. Já tady přímo dopředu nevaruji, ale přímo dopředu říkám, že exponenciálně stoupnou požadavky na přiznání asistenta pedagoga. Protože dosud, když rodič X ke svému Františkovi nedostal asistenta a zjistil si, že vedle rodič Y ho má, tak v podstatě mohl si stěžovat, ale ta školská legislativa je postavená tak velmi vágně, on na to šel většinou přes veřejného ochránce práv a přes stížnost přes antidiskriminační zákon a tam už uspět může ten antidiskriminační zákon, my s ním ve školství moc nepracujeme, ale to je významný titul upravující lidské chování a rovnoprávnost subjektu ve společnosti a teď běží několik kauz, jedna půjde do Štrasburku na asistenta pedagoga a jediné, co se změní od září roku 2016 je to, že ta antidiskriminační žaloba může být až druhotná, protože podpůrné opatření nárokové lze se odvolat proti nepřiznání a může to skončit v režimu správního soudnictví. Já jenom jsem povinen na to poukázat. Kdyby se vám zdálo, že ukazuju negativa, tak věřte, že to nejsou negativa. Totéž, co já popíšu jako negativum, je zároveň pozitivum. Je třeba dobře vědět, že prostě ti asistenti pedagoga budou a bude podpora. Školy. Podpora žákům stojícím dosud mimo záběr. Já bych v tom viděl, vy tomu říkáte hraniční děti, selhávající děti, já nevím, jak to nazýváte, zkušení praktici a vždycky víte, že v každé třídě je 1, 2, 3 děti, který prostě hold jsou trošičku v pozadí. A dneska
nedosáhli buď na žádnou nálepku nebo na nálepku zdravotního znevýhodnění a ta nenesla podporu. Systém podpůrných opatření v oblasti kognitivního výkonu je nastaven tak, aby tito žáci byli ve druhém stupni podpůrného opatření. A budou-li ve druhém stupni podpůrného opatření, nějaká finanční podpora by měla být. A já bych chtěl upozornit na jedno, co vidím posledně, to tamhle na slajdu vlevo dole, protože už to opravdu stávkuje. Je to věc, na které se zapomíná, trošku na ní zapomínám i já, nebo každý, kdo je právník a kdo je, tak má takovýto uvažování systémový a pořád žonglujeme slovy systém a žonglujeme organizace. A nakonec v té třídě ta paní učitelka je s tím dítětem a já prostě to vím, protože působím ve školství 25-30 let. Většina učitelů chodí do práce s tím, že to chce dělat, že chce ty děti něco naučit. Většina učitelů je přesvědčená, že tak, jak to dělá ona, to dělá dobře. To máte stejný vy, máme to stejný na fakultách. Ne všichni to dobře děláme, ne všichni to děláme dobře tak, jak by se to dělat mělo, ale dělat dobře to chtějí. Tady v tomto smyslu já si myslím, že ta podpůrná opatření mají dvě možné vyústění. Buď to bude vnímáno jako strašák, jako další metla, kterou si tam nějaký spolek na ministerstvu podivných lidí vymyslel, aby poškodil českou učitelku, anebo to bude v podstatě prezentováno a přijato jako šance toho, že ta učitelka může být šafářem na tom svém území a poli. Ale tu pouze za to předpokladu, jak jsme tady pětkrát řekli, že pravidla pro použití a jejich normovaná finanční náročnost opravdu té škole tu podporu přinesou. To je ta příležitost a riziko zároveň. A já si vždycky vzpomínám na diskuzi o takzvané, tehdy se říkalo integraci v roce 92-96, kdy jsme někde mluvili a teď tam někdo vystoupil a řekl mi, a my jsme tam měli to děcko a to a ono tam vůbec nic nezvládlo a to teda se ukazuje, že ta integrace nefunguje. A před 20 lety jsme psali a řekli jsme, ale vy, paní kolegyně, nemluvíte o integraci, vy mluvíte o utopení. Já když vezmu děcko, který neumí plavat a hodím ho do bazénu a teď budu takhle stát na tom břehu a budu říkat, jejda, ale on tomu to nejde, on se asi utopí. Tak taky nemluvíme o výuce plavání, že jo? Mluvíme o tom, jak topíme dítě. Tak jde o to, abychom nežasli nad tím, že některé dítě to nezvládne tam, či on jde proto, no jak to může zvládnout, když tedy neslyší a je absolutně vyloučené a učitelka bude Jana zlatá svatá, ale ten třídní kolektiv to dítě nepřijme, bude opravdu vyloučený a celých 9 let s nikým nebude komunikovat. No tak to není žádná inkluze. To je prostě děcko sedělo někde ve škole, naučilo se počítat, ale to je tak všechno. Očekávání a obavy v kostce. Toto jsou odpovědi těch 4123 učitelů, ředitelů z 14 dní starého výzkumu. Novela zákona, správný krok pro žáky se ZVP. Ano, spíše ano, jsem byl až překvapený, já jsem čekal spíš nějaké, prostě takhle to fakt vyšlo. 5 stupňů podpory. Všimněte si, tady už jako přece jenom je to sofistikovanější, je to odbornější, už ta vědomí je trošičku jako složitější, co si o tom myslet, takže ano a spíše ano, přece jenom opatrnější. No logicky, je to i správné, moc o tom nevím, tak jako bude to dobrý, bude to špatný, to se ukáže. Ale stejně ty záporné odpovědi velmi minusové. No a teď ještě jeden slajdek a ten byste taky čekali asi. Jednoznačný, jo, nepřekvapí to, jo, jako kdyby každý z nás, kdo by to vyplňoval, ale přesto je to další svého druhu příležitost a riziko. Jestli to prostě skončí tak, že paní učitelka bude mít víc práce a to je všecko, co se stane, no tak se to nepovedlo. Nebudeme říkat, že ne. Proč to vlastně všecko, vlastně by mělo být nebo nemělo být? Tohle je, těch důvodů je milion. Já jsem si pro sebe vybral tady ten jeden, a ten je vlastně ukazuje dosažení vzdělanostního stupně ve skupině lidí, kteří mají zdravotní postižení a vlastně ve srovnání s majoritní populací. Čili tmavý sloupec jsou lidé s postižením, zelený sloupec, intaktní populace. Bez vzdělání není co dodat, základní není co dodat, podívejte nahoru. To je jednoznačně, znovu opakuju, čím víc ty děti dostaneme, a tady já ukazuju zdravotně postižené, ale úplně stejně bych mohl ukázat sociálně znevýhodněné. Prosím vás, před 20 lety, kdo tady pamatujete, teď my jsme v podstatě nevěděli, co to je sociální znevýhodnění. A uplynulo 20 let, my jsme čím dál bohatší jako společnost
ale máme tady čím dál víc lidí, kteří v podstatě z toho bohatství nemají šanci si na to takzvaně hrábnout. A jako kdo jiný to má udělat, tak jak to dělali kantoři před 100 lety, na počátku 20. století, ty chudinské školy, to prostě dělali kantoři, že ty děcka zvedali z toho, se tam někde na statku, kde žil na boku, tak teď v podstatě to čeká po 100 letech znovu. No a jak to bude probíhat, jsem si dovolil ukázat na tomhle slajdu. Tak já myslím, že se po právu očekáváte levá horní, že? Ne, to ne, tak mám ukázat další. Prostě vyberte si, bude to tak či onak, já sám nevím. Já jsem takový spíš jako organizačně schematicky založený, takže mě konvivuje tady to levá, pravá, buď tak či onak. Někdo, kdo se rád baví v detailech, anebo je nakonec optimista, ten zvolí ten Tibet kličkovaný, no a realista možná tu od každého něco, jak říká klasik. Takže mým úkolem teď bylo naladit vás na oběd a říct vám, že příležitosti a rizik je celá řada. Děkuji vám za pozornost. Tak já děkuji panu docentovi za pozitivní naladění před obědem. Zcela jistě už nebudeme dávat prostor pro dotazy, nicméně dole u oběda je možné konverzovat a neformálně probírat cokoliv z toho, co bylo řečeno. Já vám za celý projektový tým moc děkuji za účast na konferenci, za váš zájem, dotazy. Budeme se těšit na další spolupráci a na viděnou někdy v budoucnosti. Na shledanou.